V dnešní první části rozhovoru probereme základy manuálního testování, možnosti studia, certifikáty a podíváme se na téma kvality ve vývoji. V druhé části rozhovoru, která vyjde za týden, pak důkladně probereme přípravu na pohovor, pohovor samotný a celkově pracovní trh. Vítám vás na mém historicky prvním rozhovoru na mém YouTube kanále. Dnes se zaměříme na téma manuálního testování, protože vím, že vás toto téma hodně zajímá. Proto jsem se taky dnes pozvala Luci, která nejenže dlouho pracovala jako vývojářka, ale také vede vlastní kurzy testování a píše zajímavé příspěvky a články. Budeme se bavit o tom, co je manuální testování, jaký je rozdíl mezi manuálním testováním a automatizovaným testováním, jak vypadá práce testera, jak to vypadá na pohovoru a mnoho dalšího. Lucka se vám za chvilku představí sama, ale abych vás více zasvětila do kontextu, jak jsme se vůbec vlastně seznámili, tak my se s Lucí neznáme osobně, vlastně se dneska vidíme takhle na Zoomu poprvé, každopádně už jsme si hodně psali a to skrz úžasnou komunitu junior.guru od Honzy Javorka, kterého tímto zdravím. Tato komunita je určená primárně pro junior programátory, ale najdete tam i několik úžasných odborníků, ať už co se týče programování, tak i testování. Tak a já teďka předám slovo Luci a poprosím, jestli by se nám mohla představit, říct nám něco o sobě, a jak se vůbec dostala Luci do IT. Takže teda předávám slovo. Děkuju. Já bych možná k tomu ještě řekla, že já jsem se s Honzou Javorkem potkala na natáčení podcastu, taky jsme se neznali, taky jsme si předtím psali a od té doby vlastně jsem na Junior Guru, takže určitě taky doporučuji. Co se týče mě a jak jsem se dostala do IT, já to podám takovým příběhem, abyste byli třeba schopní se mnou identifikovat, protože možná některé ty vaše zájmy, koníčky byly stejné jako ty moje, akorát já jsem tou cestou šla hodně napřímo a někdo si ji odkládá na potom. Tak, musím říct, že úplně od malička mě fascinovaly počítače, ale byly to teda hry. Jako dítě jsme jezdili hrát k tetě hry a byla jsem počítačem naprosto fascinovaná. A na základní škole mě hodně bavila matematika, takže jsem byla v matematické třídě a následně jsem do 6. přestoupila na Gimpl. Tam jsem dostala svůj první počítač, který mě maximálně fascinoval. To byla moje nejoblíbenější věc. Nejvíc mě bavil samozřejmě předmět informatika, pokračovala ta matematika, jezdila jsem na matematické olympiády, maturovala jsem z informatiky a někdy před 9. třídou už jsem si říkala, že by mě prostě bavilo cokoliv s počítačem. Já jsem se v nich i hrabala, vrtala, rozebírala, jako podivu fungovaly. A v té 9. třídě jsem přemýšlela, jestli nepůjdu na střední na průmku. Bohužel v té době to byla ještě velmi mužská záležitost, takže na dní otevřených dveří jsem z toho vycouvala. Tam jsem poznala, že ty lektoři na to taky nejsou připravený, aby tam byla holka. A nechala jsem si to teda až na vysokou školu, takže vysoká škola, informatika a následně jsem nastoupila ještě při škole na programátora. Tak takhle jsem se dostala do IT, tímhle způsobem přes vysokou školu. Co se týče toho, co jsem v tom IT dělala, tak jak jsem říkala, začala jsem jako programátor poměrně dlouho v Javě. Poměrně dlouho jsem se vyhýbala tým lídrovství, protože jsem na to neměla dostatek sebevědomí. Ale ke konci mýho Java dev cesty, kariéry, jsem už byla i team leader a vlastně jsem začala zaškolovat juniory, mladší lidi v týmu. No a tam jsem si vzpomněla na to, že ještě před celou IT kariérou jsem školila důchodce v rámci městských kurzů a potom i rekvalifikace lidí na pracáku Word, Excel a tak dále. A vlastně mě to hrozně bavilo, takže se mi to vrátilo zpátky s těma juniorama a do toho přišla kamarádka a říká, že nemají testery. Tak jsem říkala, tak si je vyrob. Tak si udělej z veřejnosti testery a pak přišla nabídka, jestli to nechci dělat. Takže jsme udělali kurzy na manuálního testera. Postavila jsem si to tenkrát tak, jak bych si já představovala manuálního testera. To je skoro 7 let zpátky, když ten kurz vznikal. V té době úplně ty testeři moc neuměli s webovými službama, nebo se tomu třeba hodně vyhýbali a stejně tak s databází, se SQLkem. A to byl který rok asi zhruba, jenom jestli tím už do toho skočí? Ale 2017, myslím. Mhm, jo, super.
2017, teď to bude 7 let, jo, říkám to správně. Takže to jsme postavili ten kurz podle mě, respektive jsme se na tom dohodli, ona to byla jakoby agentura bodyshopová, takže jsme se dohodli na tom obsahu a vystřelili jsme tenhle kurz. Vzhledem k tomu, že to patřilo pod matku, pod velkou firmu, tak jsme vlastně na začátku školili i lidi z té firmy, takže to bylo třeba i dobrý, že jsem tam měla různý role na projektech plus tu veřejnost. Tak jsem na to dostávala jakoby dobrý feedback a zároveň ten feedback se i zapracovával, takže to šlo poměrně hezky. No a pak se ty kurzy rozrostly, takže už to není jenom o manuálním testování, ale už je tam třeba Scrum, mám tam nějaký úvod do automatizace a poměrně hodně ve firmách školím třeba i to SQL-ko pro různý pozice, že to potřebuje skoro každý na IT projektu. No a teďkon jsme vymysleli ještě podnikatelskou akademii, což je pro lidi mimo IT, který vlastně jakoby kamarádi se s technologiemi a s počítačem, ale třeba nevědí, co je to Canva, nebo nevědí, co je to umělá inteligence, nevědí, jak na web. Tak teďkon máme ještě nový projekt s několika lektorkama, kde budeme učit podnikatele primárně. No, co se týče mojí IT kariéry, tak tu jsem kvůli kurzům přeorganizovala, protože nešlo být team leader a do toho školy. Takže jsem v posledních letech spíš Scrum Master nebo konzultant a mentor těch týmů. Mm-hmm. No a když jsem se ti dívala na LinkedIn, ty jsi prvně měla ty kurzy pod nějakou firmou a teď už to máš na sebe, ne? Je to tak? Jo, letos jsem se osamostatnila, letos jsem se vlastně ty kurzy vzala celý pod sebe. A to taky začala vlastně podnikatelskou dráhu. Ano. Takže vlastně ten podnikatelský kurz je z toho, co já jsem se naučila a nazbírala za ten poslední rok. A daří se i takhle, jako když to máš sama na sebe? Je to trošku horší. Já jsem se teda snažila dát všem vědět, protože ty kurzy už byly známý, ale byly známý pod jménem té firmy. Sice jako to moje jméno bylo taky nějakým způsobem známý, ale ne tolik. Takže já jsem se snažila dát hlavně všem vědět, jakože už to nenajdete pod tímhle jménem, ale už to najdete jako Lucie Tvrdíková. To si myslím, se mi celkem podařilo, protože mi chodí lidi na doporučení i těch starších absolventů. Ale co jsem věděla, tak ten feedback byl, jak to, že jsme o ní ještě nikdy neslyšeli. Ona učí testing a jako já to jméno vůbec jako neznám. Takže to se teď snažím napravovat. Proto jsem i hodně aktivní na LinkedInu, abych vlastně o sobě dala vědět, že tady taky jsem. Ale zase to nepřeháním, protože já to školení mám jako koníček. Dělám kurzy pro veřejnost asi tak jednou za měsíc. Ty kurzy buď je jeden týdně nebo dva týdně. Takže já to mám jako částečný úvazek a jako koníček. Já nechci školit jako každý den a ještě třeba nedej bože to samý, tak to určitě ne. Mm-hmm. Takže nechceš přijít úplně sama na sebe. Chceš vždycky, abys tam měla jako kdyby část, že ještě budeš dělat v IT a část ty svoje kurzy. Já si myslím, že lektor by měl být v IT aspoň trošku nějakým určitě způsobem, aby viděl, co se v tom IT děje. Jo, výborně. Tak jo, super, děkuji, Luci. A každopádně, my jsme se začali tedy bavit o tom testování, ale možná bychom si tedy na začátek, než budeme pokračovat dál, tak bychom si vůbec měli ujasnit, co to vůbec to manuální testování je, aby jsme všichni byli na stejné vlně, že jo? Takže jestli nám můžeš tedy uvést, co to tedy je a nějaké příklady nejlíp, poprosím. Tak, manuální testování je už z toho, co tam je řečeno, manuální, je teda ruční ověření, že aplikace funguje, že aplikace byla nějakým způsobem zamýšlená a podle toho zamýšleného způsobu opravdu doopravdy funguje. My jsme to měli říct na nějakých jednoduchých příkladech, tak pokud na kalkulačce zmačknu 1 plus 1 rovná se, tak se mi ukáže 2. Pokud budu vyplňovat třeba registrační formulář a vyplním jméno, příjmení, e-mail, kliknu na registrovat, tak pokud jsem vyplnila správně moje údaje, tak je mi registrace povolena. Tohle jsou pozitivní testy, to asi by napadlo každýho, že takhle to má fungovat. Je samozřejmě ale potřeba myslet taky na to, že ne vždy ten uživatel ty údaje zadá dobře a je potřeba ověřit, co ta aplikace dělá v tomhle případě. Tomu se říká negativní testy. Takže zkusím třeba zadat e-mail bez zavináče. Ta aplikace by mi měla srozumitelně oznámit, co je špatně a tou chybovou hláškou mi pomoct překonat tenhle krok, uvědomit si, pochopit, kde je ta chyba, abych se teda úspěšně zaregistrovala. Tak asi zjednodušeně takhle. Ale já když se na kurzu ptám lidí,
co si myslí, že dělá tester, tak všichni řeknou. Buď řeknou, že rozbíjí aplikaci, což není úplně korektní, a nebo všichni řeknou, že ho hledá chyby. Ale to není jediná práce manuálního testera. Takže je tam toho víc. Asi takhle bych to nechala. Jo, dobře, tak to třeba už udlivo. Ne třeba, ale já věřím, že se k tomu ještě postupně dostaneme, k tomu, co zatím je ještě více. No ale teda, proč je teda to manuální testování tak důležité? Samozřejmě z hlediska nějakého vývoje softwaru. Proč ho vůbec vlastně máme? Proč máme vůbec tady tenhle ten obor? Já bych to možná vysvětlila na pojmu confirmation bias, neboli konfirmační zkreslení, což je vědecký termín a pojem. A to znamená, že náš mozek vidí to, co chce vidět. Takže vy třeba, když napíšete e-mail nebo napíšete bakalářskou práci, tak si myslíte, že tam není žádná chyba. Protože váš mozek vidí to, co jste zamýšleli napsat. A jenomže když to dáte někomu vedle vás, tak okamžitě ten druhej řekne, tadyhle ti chybí, tamhle ti chybí, tohle máš blbě. A vy vlastně na to koukáte a říkáte si, no jo, vlastně, ale tyjo, já jsem to neviděl, pětkrát jsem to celý četla a prostě jsem to neviděla. A to, když stáhnete na programátory, tak oni jakoby taky vidí v té aplikaci to, co chtěli naprogramovat. Takže ono není úplně dobrý, aby ten, kdo programuje aplikaci, jí zároveň testoval jako jediný. On ji taky testuje, programátoři taky testujou, ale měl by tam být ještě nějaký další oko. No a to programátoři taky testují. Bylo to tak jako vždycky, jakože programátoři testovali? No, když se to vezmeš úplně historicky, tak oni měli testovat, protože dřív ty aplikace v podstatě vznikaly pouze programátorem. Nebylo to takhle rozstříděný na role, tak jak je to dneska. No a zjistili jsme, že to úplně nefunguje právě. Programátoři by měli psát unit testy. Minimálně. To je jako základ. Měli by si prostě testovat ten svůj kód, který napíšou. Bohužel se to velmi často neděje. A když už se to děje, tak občas ty testy vlastně nestojí za nic, protože oni neznají ani ty základní testerské praktiky. Takže oni prostě zkusí něco otestovat, ale vlastně to třeba nejsou úplně dobře vybrané testovací hodnoty, testovací data. A většinou ty testy jsou spíš ve smyslu, jestli to jako vůbec funguje. Takže tam je to hodně různý. Samozřejmě, možná bych měla dát ještě takový disclaimer, aby mě pak někdo nechytal za slovo. Myslím si, že IT je strašně široký. My máme třeba s Luckou různé zkušenosti, protože jsme byli v různých firmách. Já jsem třeba spíš člověk, který hodně prošel korporátním prostředím a bankama, ale dá se říct, že každý IT projekt je unikátní. Zároveň máte taky různý technologie, ve kterých vyvíjíte tu vaší aplikaci, různý programovací jazyky. Takže já jsem z prostředí Java, korporát a zejména. A to, s čím jsem se potkala, je, že spíš tam ty testy nejsou. Dokonce jsem potkala opravdu projekty, kde nebyl třeba jediný test. Ani nepochopíš, jak to mohlo fungovat. Vůbec to nechápeš, jak to, že se to ještě celý nezřítilo. Jak to, že to a ještě v bance, jako to je takový docela... Tohle zrovna nebyla úplně banka, ale i v bance těch testů je třeba strašně málo. 20-30% pokrytí testy. A to jsou v tom ještě testy, které třeba nic netestují. Občas ty programátoři jsou schopní napsat i test, kde jako je něco, zavolej to, ale už tam chybí ta poslední část, jako ověř. Takže takový testy, jako jenom aby tam byly, ne? Jaký, možná. Se to zvyšovalo tu coverage, anebo občas ty testy spadnou a ty programátory nenapadne nic lepšího, než ty testy disablovat, nebo zakomentovat to, verify to ověření. Takže máme různé zkušenosti s IT, prosím vás, to, co dneska budu říkat, neznamená, že takhle funguje celý IT, celý projekt. Občas možná budu mluvit dost absolutisticky, ale většinou to znamená, že jako s tímhle se můžete potkat, nemusí to tak být všude a vždycky. Jo, určitě, jako to můžu potvrdit, jakože já se na to vzpomínám takhle jakože z minulosti. Ono to souvisí i s metodologií vývoje, když jsem začínala, tak já jsem začínala taky v bance testovat, to bylo tak kolem roku 2012-2013 a tehdy ještě, já bych řekla, že to byla celorepublikově, že se používal waterfall model vývoje. To mě asi Asi jo.
Asi to předpokládám, taky že to bylo všude. Waterloo. Možná teďka je to ještě někde do teďka. A pro ty, co neví, co to je waterfall model vývoje, to znamená, že se dělá celý produkt po fázích, že se prvně plánuje, pak se vyvíjí, pak se testuje. Například, kdybychom si vzali třeba jako příklad auto, kdybyste dělali podle waterfallu, vyráběli auto, tak prvně byste to auto nějak jako kdyby naplánovali, jak bude vypadat, funguje, co tam bude mít za featurey. Pak by to šlo do výroby, tedy do vývoje, a až potom by to šlo na testy. A pokud by se tady našla nějaká chyba, tak by to muselo jít celé znovu na začátek. Takže waterfall model vývoje byl takový jakože velmi obrovský a rozsáhlý a bylo to rozděleno na fáze. Ale dneska už se používají ve většině firmách, se používá, se snaží používat agilní model vývoje, kdy se vyvíjí v iteracích. To jsou takové krátké časové úseky. Většinou to bývá tak kolem 2 týdnů, kdy se celý ten tým během těch 2 týdnů snaží dodat jednu feature. Třeba u toho auta by se prvně snažilo dodat něco, co funguje, něco, co by si ten zákazník mohl otestovat, vyzkoušet. Takže já se teda nevyznám v autě, ale myslím si, že by mohl fungovat nějaký podvozek s motorem, ne? Samostatně, jenom jako, že to jede. No ono se to spíš, tady na to nevím, jestli jsi viděla ten obrázek, kdy máš přesně vývoj auta ve waterfallu je, že ten zákazník, ten, kdo si to objednal, je vlastně od začátku nespokojený a je spokojený, až když mu dodáš celý to auto. Když to v tom agileu, ono to jako nedává úplně moc smysl, ale můžeš si to představit, jako kdyby to zadání bylo, potřebuju dopravní prostředek. Takže on mu nejdřív dá, myslím, skateboard. Jo. A on je jako, tak dá se na tom jezdit, ale nic moc. Aha. A z toho skateboardu postupně přes koloběžku motorku vznikne auto. A tam je pak vidět, jak ten zákazník je jako třeba s tou motorkou už jako docela dobrý, ale vlastně já chci to auto. Takže no, se to na Agileu vysvětluje tímhle způsobem, ale vlastně i to, co jsi říkala ty, že vlastně uděláš část a dáš jí to funguje a přidáš postupně další část, jako volant, sedačky a přesně. Takhle. Agilní ten zákazník si může jako kdyby vyzkoušet, že to nemůže být jenom něco, že přidáš dokumentaci, jakože to je sice jako pro nás jako krásný, ale ten zákazník z toho nic nemá. Jo? Takže takhle je ten rozdíl mezi tím waterfallem, kdy tam je fakt, až nakonec dostane zákazník něco velkého, ale za celou dobu toho vývoje, který může trvat ve waterfallu i několik měsíců, co jsem já teda zažila, to bylo několik jako měsíců, tak ten zákazník k tomu v podstatě jako kdyby nemá přístup. Ale u toho agilního, ten zákazník to vidí vždycky po nějakých krátkých časových úsecích. Takže to je ten rozdíl. No a abych, teda doufám, že jsem to teda nějak jako řekla, tak... Řekla jsi to dobře, já bych jenom doplnila, že tady je ten rozdíl v tom, že ty dáš tomu zákazníkovi kousek a chceš po něm feedback. Protože jestli si vzpomínáš, když tak to sem pak dej, jestli si vzpomínáš na vtip s houpačkou. Jo. Tak vlastně tam to je taky jakoby waterfall, jo? Ten zákazník to vidí až na konci. Kdežto ty, když mu začneš tu houpačku ukazovat v průběhu, jak ji děláš a říkáš, je to ono, pochopili jsme se dobře, tak si s ním vlastně ověřuješ to zadání, že pak není překvapený, že on chtěl kabriolet a ty jsi mu dala trabant na konci. Jo, takhle to je ještě lepší do vysvětlení. Super, tak já doufám, že to šlo pochopit takhle i pro ostatní, ten jaký je rozdíl mezi těmi dvěmi vývoji. Každopádně, jak jsem se k tomu dostala? Jo, co se týká toho waterfallu, tak tam tehdy ti programátoři, jakož to bylo jako kdyby rozděleno na ty fáze, tak ty testovali až ti testeři, jo, ti zodpovídali až na konci toho modelu, zodpovídali za tu kvalitu a všechno bylo vlastně na nich, vyhledávání těch všech chyb a vyhledávání nebo vyzkoušení všeho, jestli všeho funguje podle těch požadavků. A co si vzpomínám, tehdy tam vlastně kdyby se ani unit testy nějak jako kdyby nepsali a nebo se psali třeba až dodatečně. Ale to už jako moc už k ničemu jako nebylo, když už ten zákazník už to měl, jo, nějaký ten něco, co chtěl a ty vývojáři až potom dopisovali ty testy. Takže tehdy fakt jako jak jsi říkala, no to testování jako moc se neprobíhalo. Ale to jsem zažila na... Co se týká u toho agilního vývoje, zase, jak jsi říkala, to prostě záleží firma od firmy, projekt od projektu, tým od týmu. A tým je jako kdyby taková velmi samostatná jednotka v tom agilním vývoji. Každopádně u toho agilního vývoje už jsem zažila, že
programátoři fakt testovali, nejenom, že psali unit testy, ale zkoušeli i jako kdyby vyzkoušet si tu aplikaci, ale jak si říkala, jo, prostě oni hlavně vyzkoušeli takový ty pozitivní cesty. Sem tam je třeba napadl nějaký negativní scénář, ale více do hloubky už to potom zkoušel kdyby ten tester. A teďka už v posledních pár letech jsem se setkávala s tím, že ti programátoři byli hrozně vděční za ty testery, jako, že jim to někdo jako fakt jakože otestuje jakože pořádně a oni se nemusí bát, jakože by vydali něco, co by ten zákazník třeba, že by se mu tam něco nelíbilo, nebo že by tam byly nějaké chyby. To u toho Waterfall, když jsme se zažili, tam prostě programátoři seděli v jedné půlce místnosti, vývojáři v druhé půlce a vlastně se skoro spolu vůbec nebavili. Jo? Ale u toho agilního prostě jsme seděli nějak prostě vedle sebe a prostě nikdo neřešil, kdo je kdo. Prostě u toho agilního to funguje, jako kdyby prostě jste jeden tým a celý ten tým zodpovídá za tu kvalitu. Ne testeři v rámci toho Waterfallu, ale že v tom agilním vývoji celý ten tým, vývojáři, testeři, produkťák, prostě všichni ti lidi, co jsou v tom týmu. A pokud se náhodou nezadaří, to se mi tak jako hrozně líbí v rámci agilního vývoje, pokud se nezadaří něco dodat, protože to se stává často, že se něco nepodaří, tak se nehledá samozřejmě ten viník, ale existuje meeting, který se jmenuje retrospektiva, vždycky na konci sprintu, na konci té iterace a tam se ten tým snaží přijít na to, co byl za problém a jak to vyřešit, jak co udělat, aby už se to příště neopakovalo. Takže to by bylo ještě který k tomu testování. Já jsem možná to probrala dost do hloubky, ale klidně mě doplní, Luci. Ale super, protože mi dáváš takový předvoj toho, o čem budeme mluvit. Jo. Protože agile je prostě o komunikaci. Mm-hmm. Je to primárně o komunikaci. Já si myslím, že celá ta metodika, pokud máte... Já třeba se zajímám o psychologii, takže já v tom vidím, že je to postavený i hodně psychologicky a ta komunikace je tam primární. Takže přesně zase, nemůžeme to říkat absolutisticky, že jako všude ve Waterfallu byli testeři v jednom rohu, všude programátoři v druhém rohu, ale ono to tak většinou opravdu bylo. Mm-hmm. Nekomunikovali spolu. Tenkrát by se dalo říct, že ještě programátoři testery považovali za nepřátele. Ano, a za to psychologický, protože za prvý programátoři jsou většinou muži, mají vysoké ego. Teď přišel tester a řekl jim, Ježíš, podívej tady na to miminko, teď ono má očička, by to potřebovalo poštelovat a nosánek to má nakřivo, že jo. Programátor bere aplikaci jako svoje děťátko. Já to tak třeba mám. Já cokoliv dělám, tak to beru jako svoje děťátko. Takže i ano, programování a ta aplikace byla moje děťátko. A velice špatně nesli to, když vlastně, to jako každý rodič, když jako ti někdo poukáže na tom krásným, nejdokonalejším děťátku, tak prostě si to vezme špatně. A dřív se tolik neřešili soft skills, komunikace, takže pokud ty chyby byly opravdu oznamovány takhle necitlivě, tak tam samozřejmě docházelo jako ke kontaktu a ke konfliktům v tom týmu. Proto dřív i v certifikaci na to byla opravdu kapitolka jako psychologie, jak to oznamovat těm programátorům. Proto taky říkám, že by se nemělo používat to, že tester rozbíjí aplikaci, protože tam bylo napsáno, nebo aspoň si to tak pamatuju, možná jsem to četla někde jinde. Ale ta logika věci je, že tester to nerozbil. Ono už to bylo rozbitý. Už předtím, než si k tomu ten tester vůbec sednul. A to děťátko není jenom programátorů, ale je i testerů. Takže když my najdeme ty chyby, opravíme je, tak ta aplikace bude daleko kvalitnější. A můžeme být rádi vlastně, že jsme tu chybu našli a že to opravíme. Takže opravdu jako tady funguje i psychologie. Mm-hmm. Jo, s tím souhlasím. Ale teďka už to není tak, já nevím, co se stalo, že se to tak jako otočilo, že hele, agile. To tak negativně. A... Já to přisuzuju. Agile, zlepšení komunikace, pochopení i tady ty jako psychologické stránky. A ty jsi to předtím řekla, oni opravdu vývojáři brali ty testery za nepřátele, ale oni už pochopili, že to nejsou nepřátelé, ale že prostě je to jeden tým a že všem jde o jedno a to samý. Já si myslím, že byla jenom potřeba nějaká osvěta. Občas se s tím ještě někde potkáš, že třeba takový ty starší programátoři mají jako odpor k těm testrům, nebo se testeři berou za takovou méně cenou pozici, ale já si myslím, že už většina lidí v IT opravdu pochopila, že testování je vědecká disciplína, a už k těm testerům je daleko větší respekt. Jo, tak to je super.
protože ono se to vědecké disciplíny, ale bohužel se to jako, nebo já nevím o tom, že by to bylo někde jako nějaký obor, nebo možná ne, jestli to je ne, předmět někde to se alespoň. Tak jenom říká, nevím, jestli znáš Radima Daniela Panka, tomu jsem tady tu hlášku sebrala a říká, jo, to on se zaměřuje hlavně na performance, ne? Říká mi všude, ano, protože on prostě prosazuje ten testing jako opravdu vědeckou disciplínu, jakože to, že se to dá srovnávat třeba s programováním nebo s čímkoliv jiným. On dokonce i to jeho performance bere hodně, bych řekla, vědecky a dělají různé měření a studie a má to hodně dobře propracované. Luci, my jsme se dotkli několikrát pojmu kvalita, takže bylo fajn teďka jako vysvětlit ještě ten pojem kvalita i v rámci, co se týká QA, protože tady tenhle ten pojem, nebo ta pozice se taky velmi často objevuje. Takže co to jako vůbec znamená? Jaký je ten rozdíl mezi QA a testy? To mi dáváš těžkou otázku hnedka na začátek. Tohle, co budu říkat, je můj názor. A teď přemýšlím, jak ho uchopit. Chystám na to na LinkedInu post, který bude asi obsáhlejší než to, jak to vysvětlím teď tady. Quality Assurance, zkrátka QA, znamená v češtině zajišťování kvality. Já bych řekla, že nejdřív, aspoň v Čechách, to, co jsem potkala já, se nám tady rozmohl jako testing, že všichni říkali, testování, to je dobrý a my testujeme. Ale ve skutečnosti já o tom testování vím tolik, protože my jsme neměli testery. Většinou tam pro můj tým nebyl tester, takže jsme to testovali nějakým způsobem my sami. Nebo byl třeba jeden tester na celý projekt pro několik týmů a ten to samozřejmě... To mluvíš o tom, jak ty jsi tam dělala vývojářku. Když jsem začínala a byla jsem vývojář, tak my jsme prostě ty testery neměli a to testování bylo na nás, na vývoji. No a to už ale všechny ty firmy mluvily a říkali, my testujeme, protože prostě se vědělo, že testovat se musí, že to je best practice při vývoji aplikace. Takže všichni začali testovat, myslím si, že tenkrát dost frčelo i takový to ISO 9000, takže spousta firm si dělala tady tu certifikaci, jestli se to tak jmenovalo. No a když už teda jako všichni se tvářili, že všichni testujou, byť netestovali, nebo to bylo zcela nedostatečný, no tak přišel termín quality assurance i do IT. A tenkrát si pamatuju, že se všem v test týmu dalo na vizitku QA. Quality assurance. Jako skoro nikdo nevěděl, co to je. Jako ze dne na den, jako jo, prostě. Hele, to si nepamatuju. Já si pamatuju, jakože prostě jednou jsem se podívala, proč mají jako všichni testeři, byť tohle je test manažer, tohle je test analytik, tadyhle to jsou testeři, dáme tady automation, tak všichni najednou jako quality assurance. Takže jsem vlastně ani nevěděla, kdo co v tom týmu dělá. A obecně se zase teda začalo říkat, že my děláme quality assurance. My děláme QA. My jsme QA. No, nebyli. Takže co to je? Když to zjednodušeně se pokusím nějak vysvětlit, tak testování softwaru se zaměřuje zejména na ten výsledný produkt. Ale testování softwaru není jenom o hledání chyb, jak už jsme si řekli na začátku. Quality assurance je proces a je to proces, který se nezajímá o tu aplikaci až na tom konci, ale od začátku do konce. Takže už v té fázi analýzy, už v té fázi vývoje. Abyste byli správný quality assurance a abyste opravdu dělali quality assurance, byť to není role a není to pozice, ona je to zodpovědnost. A Lucka už to správně předtím řekla, je to zodpovědnost celého týmu. Celý ten tým je zodpovědný za kvalitu, nejenom testeři. Tak abyste teda byli QA v pravém slova smyslu, tak to neznamená, že jste tester a testujete, ale zkoumáte i ten proces toho vývoje. Takže teoreticky byste měli jít za vývojářema a říct jim, děláte unit testy, děláte integrační testy a mohla bych je vidět a mohla bych vědět, jaký je vaše code coverage a měla by se jako o to víc zajímat. A děláte code review a jak děláte to code review? A jo, měla by se zajímat opravdu o celý ten proces vývoje. Měla by si navrhovat zlepšení nejenom v tom testování, ale v celém tom procesu. Měla by se starat třeba o CICD, o vytvoření, nastavení. Je toho strašná spousta. A já si myslím, můj názor, že v českém rybníčku se prostě jenom udělalo to, že každý tester je teď QA, ale vlastně nedělá tohle všechno. Mm-hmm. Já si vzpomínám, že ještě já jsem dělala
ještě jednu věc, co třeba jako taky hodně pomohlo, že jsem kontrolovala, vždycky, když jsme měli jako kdyby nějaké meetingy ohledně toho, co půjde do sprintu, jaké tásky, jaké úkoly budeme v rámci těch iterací dělat, tak my jsme vždycky měli, aby ten, aby jsme vůbec mohli ten task, ten úkol začít dělat, tak nějaký jako kdyby definition of ready. A jo, v tom ready. bylo, že jsme i kontrolovali, jako já tester, jako jestli třeba ti testeři mají, omlouvám se, vývojáři mají rozmyšleno, jak to budou testovat, jestli k tomu budou psát unit testy a proč ne, jestli ne, tak proč je nebudou psát. Takže to bylo i, že i takhle, jakože v rámci toho meetingu, jakože kontrolovat už jenom nějaká ta prevence těch chyb, takže kontrolovat, jestli ten task, který se bude dělat, jako jestli to je promyšlené, co se má vůbec dát, jestli já tomu, jako kdyby rozumím, jako třeba jako kdyby i z pohledu toho zákazníka, protože jsem třeba neviděla úplně do těch, jak bych řekla, technikálí, takže i tohle to může právě dělat ten QA tester, nebo no, prostě asi si rozumím. Zase si by zabrousila zpátky do Agile a to je dobrý, protože Agile jako takovej, on pomohl tomu QA, on v sobě zahrnuje ty prvky QA a vlastně je zavedl do toho týmu, takže ano, opravdu, i kdybys byla tester a nevěděla nic, že existuje nějaký quality assurance a co to znamená, ale byla by si v dobrým agilním týmu, tak vlastně to QA děláš, protože tě k tomu navádí ta metodika. Mm-hmm. Je to pochopitelný. Jo, jo, jo. No, takže částečně to, ono, hele, kdybychom se šli bavit o tom, kde je hranice, co je testování a zodpovědnost jako pozice tester a co už je to QA, což by měla být zodpovědnost všech, tak úplně asi nenajdeme jako, ta hranice je rozostřená díky těm agilním metodikám a ono to vlastně je úplně jedno. Přesně protože tak, je to jedno. Ta zodpovědnost je na tom celém týmu, prostě tečka, jako, jo, to je. Ono tam je třeba jedna věc, kterou já považuji a vyučuji jako testing, protože já třeba těm, hele, všichni mi přijdou na kurz a hnedka na první hodině, když se bavíme o nějaký kariéře testera, tak řeknou, a co je toto QA? Že to vidí v inzerátech, to je opravdu, téměř v každé pozici je jako quality QA. Takže já jim říkám, já vám to vysvětlím příště, co to znamená, tam vysvětlím zjednodušeně, co to znamená a řeknu, to není naše práce, protože jako QA je nějaká nadstavba. Vy teď potřebujete být testeři a tenhle kurz je minimum, abyste mohli začít a quality assurance je za mě až dál. Takže to je něco, co budete zkoumat až později. A teď jsem se trošku zamotala, co jsem chtěla říct. To nevadí, ale mě spíš jako napadla jedna otázka k tomu kurzu, teda v návaznosti. Jestli jsi teda nepřemýšlela jako nad tím, že bys právě třeba udělala i nadstavbu ještě na to testování jako QA a nějaký agilní, já nevím, metodologii, no prostě co to vůbec je ten agilní vývoj, jelikož jsi teda jako nadšenec, tak jestli jsi nepřemýšlela, protože to byla asi nadstavba na ten kurz, ne? Potom. Já jsem i Scrum Master a mám tam pokročilý kurz, učím občas ve firmách i vlastně Scrum a to podle Scrum Guide a já mám certifikaci u Scrum.org, což vede jeden z těch původních zakladatelů té metodiky, protože ono není Scrum jako Scrum, to zase pozor. A ještě prosím, jenom je tě omlouvám, ale třeba spousta lidí neví teďka, co je Scrum. Jo, promiň, agilní metodika, dobře mě chytáš. A může teda některých metodik může být asi více, že jo? Takže jestli třeba by se vysvětlila třeba dvě, aby jsme mohli, víš, jak například většinou na rozdílech třeba jako nevíc jako pochopíš, co to je. Tak my jsme už tady spolu probrali waterfall. Agilní metodiky vlastně vám Lucka taky vysvětlila, takže já bych asi vytáhla jenom takový nejznámější, což je teda Scrum. Potom asi je hodně používaný Kanban, jako druhý nejpoužívanější, ale v minoritě, jako drtivě míň než Scrum jako takovej. A třetí agilní metodika, kterou bych jmenovala a která se tady téměř nedělá, je extrémní programování. Když si vlastně zjistíte, co to znamená agilní, když si projdete Scrum jako takovej, tak spousta těch metodik má stejné prvky. Třeba z toho extrémního programování se vzala spousta prvků, buď jako se berou jako best practice, což je třeba psaní těch unit testů, tak se to tak jako, je to ve všech těch metodikách nějakým způsobem, ten základ je tam hodně stejný. Scrum je jakoby dobrý, ale i špatný pro někoho v tom, že vlastně ten Scrum Guide, který se přezdívá Scrum Bible, má asi 12 stránek v PDF-ku. A on je napsaný hrozně obecně. A ta implementace, jak přesně ty si to uděláš,
už je nechaná na těch firmách. A proto ten Scrum je taky třeba i jiný, protože to každý může pochopit jiným způsobem a pak to třeba někde nedopadne a nedělá se to úplně dobře. Proto ten Scrum Guide se třeba i přepisuje, protože jestli si vzpomínáš, tak dřív byl demo meeting, kde ty si ukazovala to auto, co máš tomu zákazníku. Ano, ano, a to už se nepoužívá? Ono se to jmenuje sprint review, protože to demo meeting evokovalo, že ty jako tam tomu zákazníkovi ukážeš to auto a řekneš, hele, dobrý. Ano, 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 ano. A ten meeting je o tom, že ty máš získat ten feedback, takže oni to přejmenovali na sprint review a trošku to přepsali, aby opravdu donutili se ptát toho zákazníka, je to to auto, co si představuješ, má to takhle vypadat, je to všechno v pořádku, a aby to prostě fungovalo líp. Takže tam dochází i k drobným změnám, že se třeba nějaký meetingy přejmenovávají nebo se trošku předefinovává to, co tam ten člověk má dělat. Chápu, ale to dává smysl. Každopádně, my už jsme teďka zabrousili trochu dál. To bych chtěla možná asi další rozhovor na agilní vývoj a takhle. Každopádně, tak se trochu vrátíme, zase ucováme zpět. Přece jenom téma je testování. No, my už jsme si popovídali hodně o tom manuálním testování, ale možná bychom mohli tak jako ve stručnosti aspoň vysvětlit, jaký je tedy ten hlavní rozdíl mezi manuálním a automatizovaným testováním, protože to tak jako spoustu lidí zajímá, taky se to velmi často objevuje v pozicích, takže jaký je mezi tím rozdíl, tě poprosím. Tak, já bych to zase, teď si odmyslete IT svět, protože ten pojem automatizace určitě znáte, určitě jste ho slyšeli, je toho teď plný prostor. Tak když se odmyslíte IT a jenom se zamyslíte, co znamená automatizace. Automatizace znamená, že vám to ušetří nějaký vaše manuální činnosti. Takže já třeba, když mám kurz, tak po každém kurzu posílám domácí úkol. Mezi kurzama posílám e-mail s instalací, co si mají nainstalovat lidi. Samozřejmě, že jsem zapomínala jsem, když jsem to dělala ručně. Takže jsem si na to pořídila e-mailový systém a tam je automatizace, kdy já tam zadám, kdy se má jaký e-mail poslat. Na začátku to zapnu a pak už nedělám vůbec nic, takže nezapomenu a ten e-mail se pošle. Jo? Tak to je automatizace obecně. Když se podíváme na automatizaci testů, tak místo toho ručního testování se nám testuje automaticky, automatizovaně, což znamená, že ten test se provede sám. A většinou jsou tyhle testy napsané kódem, takže to naprogramujete ty testy, spustíte, oni se provedou, dají vám na konci nějaký výsledky, ale není to jediný způsob, ještě existují nějaký třeba poloautomatizace, nebo existují různý nástroje, platformy na no-code nebo low-code automatizaci testu. Takže někdy to může být třeba vyloženě jenom drag and drop, že jako postavíte test z ikonek, z nějakých kroků. Jo, a to teda, jako ono to vyzdí tak jako, nebo mě to tak vyznělo, že automatizované testování rovná se manuální testování v kódu, nebo s kódem, nebo prostě nějak pomocí nějakého skriptu. Je to tak, nebo že třeba za tom manuálním, třeba je tam ještě aj něco víc za tím manuálním, co ta automatizace nemůže třeba pokrýt? Určitě, ne všechny testy se, ono asi takhle. Ajťáci velmi rádi říkají, že něco nejde. Třeba za nima přijdeš a oni řeknou, to nejde. Asi v 99% je to nepravda, protože když se chce, tak jde všechno. Ale ona je to taková zkratka, že by to třeba trvalo moc dlouho to udělat. A samozřejmě IT je drahý, takže ono by to trvalo i stálo hodně peněz. Takže to je taková zkratka. Takže ono by teoreticky asi šlo opravdu téměř vše zautomatizovat. Ale jsou chvíle, kdy se to opravdu nevyplatí a je lepší to testovat nadále manuálně, než to automatizovat. Takže to máš pravdu, ne všecko jde. Já bych řekla, že automatizace je zase, nevím, jestli použít znova ten termín jako věda, vědecká disciplína. Ale není to jen tak. Spousta firem si tu automatizaci představuje opravdu velmi růžově a jednoduše. Spousta firem vezme juniora, třeba mého absolventa, budu hodně mluvit o svých absolventech, protože mám ty zkušenosti hodně od nich, jak to v těch firmách funguje. Takže vezmou absolventa, řeknou mu, hele, my bychom tady potřebovali udělat automatizaci. A ten absolvent teda se nějakým způsobem naučí nebo jde někam na kurz a pak tam tenhle člověk teda automatizuje. A i zkušení automation testři ti řeknou, že vlastně začínali taky takhle
A ono to strašně dlouho vypadá, že to funguje, jo? Že jako wow, teď se mi dělá test prostě sám, skvělý, výborný. Jenomže jak ti to bobtná, jak ti to roste, tak začínají přicházet problémy. No a nedej bože, když se pak ta aplikace nějakým výraznějším způsobem třeba změní. No a jako spousta automation testerů se ti přizná, že ty testy budovaly klidně třeba rok, dva. A že jim to pak celý spadlo na hlavu, celý se to zahodilo a šlo se to dělat znova, protože třeba nepoužili návrhový vzory, nepoužili best practice v té automatizaci, měli špatnou architekturu těch testů. Takže tohle není úplně jako nejlepší nápad jen tak jít a vlastně nevědět pořádně o tom, jak to dělat. Ta automatizace je u nás poměrně čerstvá, bych řekla, byť funguje dlouho, ale nemáme tady tolik automation testerů zkušených. Protože ono těch názorů kolem toho manuálního a automatizovaného je samozřejmě hodně. Nikdo neuznává automatizované, nikdo neuznává manuální. A pak je tady názor, že automatizované testování je pouze čekování. To zostává, to se jmenuje, oni se jmenují Bolton, ne ten zpěvák, Bolton a Bach, ne ten skladatel, znáš je? Oni jsou takový jako docela známí ti testři. Já jsem byla i na jednom jejich školení, jsme měli kdysi v Avaston, byl fakt dobrý ten Borec. Ne, neznáš? Já jsem strašně špatná na jména, možná to Bach mi jako něco zvoní, ale asi ne, nevím. No ale to je jedno, ale oni každopádně tvrdí, že to automatizované testování je jenom čekování, že to není testování, že to je jenom nějaké potvrzení. Jo, že ti třeba funguje tady tohleto políčko a tohleto políčko, že dělá nebo nedělá, jako jsou tam pokryty tyhle ty oboje případy, jak to pozitivní, tak to negativní, ale že to manuální testování je něco mnohem více, že tam je to kritické myšlení, explorativní přístup, jo, že ten manuální tester vezme tu aplikaci a zkoumají jako celek, nejenom jako jednotlivý políčka, ale tam nějaký holistický přístup, jakože jak to vypadá pro toho uživatele, jestli ta, i ta návaznost, jako, že to automatizované testování kolikrát jako otestuje všechno jako kdyby separé, ale ty tam můžeš jako ten manuální tester toho prostě najít jako kdyby mnohem více. Takže i tady s tímhletím jako názorem já jsem se třeba jako, že setkala, že automatizované testování neexistuje, že to je prostě pouze čekování. Takže jenom tak. Když to zkrátím, tak automatizované testy nemají subjektivní názor. Nevidí grafiku, aspoň v tuhle chvíli. Ono samozřejmě s AI se to asi bude měnit, ale v tuhle chvíli ti automatizovaný test úplně neposoudí grafiku, nemá subjektivní názor a testuje jenom to, co je v těch krocích napsáno. Když to ty jako manuální tester, když to budeš provádět ten test manuálně, tak prostě kontroluješ tu grafiku, myslíš si o tom procesu něco, řešíš, jestli je intuitivní a podobně. Takže ano, ona spousta třeba i testovací pyramidy existují nejčastěji ve verzi, že máš teda tu testovací pyramidu a nad ní máš bublinku průzkumný testování, což znamená, že neznamená, automatizace neznamená, že skončí manuál. Průzkumný testování, to je v češtině jo. Okay. Tak. Každopádně, já tady mám další otázku. Jaké další směry nebo cesty jsou v tom testingu možné? My jsme teďka zmínili to manuální, automatizované, takže jaké tam máme ještě další možnosti, pokud bychom chtěli tedy zůstat v rámci toho testování. Takže co tam je dál? Zmínili jsme tady toho Radima Daniela Pánka, který se hodně zabývá právě performance testováním, takže to je za mě jedna specializace, kterou můžeš jít. Potom je třeba ještě další, taková nejznámější specializace sekurita, takže třeba buď sekurita, anebo dneska už to přerůstá do kariéry etického hackera. Což nemáme jenom ty hackery zlí, co vám chtějí ukrást peníze z účtu, ale máme i etické hackery, za kterýma přijdete a řeknete, já bych tady potřeboval vědět, jestli moje aplikace nemá nějaký bezpečnostní díry, prosím, otestujte to, najděte mi to, zareportujte mi to. Co jsi zmínila, spíš jako kdyby hard skillové, nebo spíše techničtější pozice, tak jestli jsou i nějaké, které jsou zaměřené spíše na ty soft skills, jakože nebude tolik těch technických věcí, co se týká testování zase. No, jestli teďko myslíš, ještě, že teda jako, za mě tester je jako základní jednotka, základní pozice, startovní, juniorní. Potom, když máš dostatek zkušeností, znalostí, tak můžeš být test analytik, ale to je za mě ta kariéra jako testera, jo? A můžeš se dostat až na manažerskou pozici, že máš nějakým způsobem pod sebou třeba tým testerů, nebo prostě nějakým způsobem už seš na té manažerské úrovni,
A to je velmi častá dráha career switchers, protože oni mají dobrý komunikační schopnosti a pokud u nich jsou i ty manažerské schopnosti spojeno s tím, s tou znalostí toho testingu, tak třeba za rok, za dva se ti moji absolventi stávají manažery. Jo, takže že nechcou jít tím na automatizované testování, tím víc technickým, tak jdou tady na toho test manažera. Já myslím, že někteří třeba s tím i začali, ale ta firma prostě je identifikovala a vytáhla na tu manažerskou pozici. Protože pojďme si říct, že je to takový stereotyp, ale on je velmi pravdivý, že takový ty rozený ajťáci mají slabší komunikační schopnosti a tím, že vlastně nemají třeba ty zkušenosti odjinuť, jako ty career switchers, ty, co změnili obor, tak u nich třeba nejsou ani moc dobrý ty manažerské schopnosti. Možná, kdyby to ta firma víc podporovala, tak to z těch lidí samozřejmě taky dokáže, jako vyndat a dokáže je tady v tom zlepšit, ale ty career switchers mi přijdou, že už to jakoby mají v sobě, takže fakt mám tu zkušenost, že jako rychle se stávají klidně test manažery. A když si zase vzpomeneš dřív, tak dřív to IT si ty manažery, a teď třeba projekťák, jo, tak ono si je bralo odjinud mimo IT a dali je do IT. A ty jsi měla teda projekťáka, který vlastně vůbec nic o tom IT nevěděl, ale byl to manažer. Byl to manažer. To jsem nezažila. Nezažila. Já jsem IT tak dlouho jak ty, ale tohle jsem nezažila teda. To zažila hodněkrát a já bych řekla, že tady z toho už jsme v tom IT jako hodně unavený. A že už se to neděje právě. Že už máme dostatek lidí z toho IT na ty manažerské pozice. A že už nechceme, aby mluvila na projekťáka a on jako nerozuměl, co mu říkáš. Tak to si myslím, že už se dneska moc neděje. Že samozřejmě zůstali tam ty lidi z minulosti, protože oni už jako pochopili, co se v tom IT děje, co se na tom projektu děje. Už prostě ty zkušenosti mají. A takže teď jako si myslím, že jsme rádi, když ty manažeři mají tu zkušenost třeba reálně s tím testováním. A pak se posunou na tu manažerskou pozici. A to se ti teda už u těch tvých studentů z toho kurzu jako stalo, že začali jako manuální testři a během toho, jak jsi říkala, roku dvou přišli, protože už měli nějaké zkušenosti z dřívějška, což jim tedy hodně pomohlo, tak se dostali na toho test manažera. Oni třeba nebyli jako čistě manažeři, ale nějakým způsobem prostě ty dovednosti měli. Jasně. Byli u nich identifikovaný, ty lidi jsou hodně komunikativní, takže oni třeba i dobře rozbijou ten tým, který třeba jako mlčí, tak prostě najednou ti tam přijde prvek, který jako rozmluví ten tým. Já si myslím, že často je to i o tom, že jenom potřebujou rozmluvit. Takže rozmluvějí ten tým, vyptávají se, šťourají do věcí. Částečně jim tu myšlenku asi podsouvám i já na kurzu, protože já třeba mluvím o tom, že by měla existovat specifikace, mělo by být nějaký zadání, takže oni třeba přijdou a řeknou, kde je specifikace a pak jako do toho dloubou a proč ta specifikace není, když už mi některý i psali, že třeba jejich první úkol bylo sepsat specifikaci. Jo, že existující aplikace a ty teda chceš specku, no tak hele, pojď jí napsat. Pojď něco prostě k tomu se smolit. Co si myslíš o tom názoru, že manuální testování je vstupní pozice pro člověka, který nemá žádné zkušenosti v IT a chce se do toho IT dostat a kolikrát jako převládá, jako kdyby, nebo jsem slyšela názor, že prostě chceš dělat programátora, tak jako nejjednodušší, jak se dostat do IT, je prostě jít přes to manuální testování. Tak co si o tom myslíš, o tomhle názoru? Já tenhle názor úplně nezdílím. Ono to hrozně záleží firma od firmy, ale většinou, ty když nastoupíš jako manuální tester, tak jsem třeba mluvila i s některýma firmama, kde mám absolventy a někteří prostě řeknou, my chceme, aby měli pořádnou doménovou znalost toho, co tady děláme, aby měli znalost těch aplikací a my je třeba k automatizaci nepustíme dřív než za půl roku nebo třeba za rok. Takže vy opravdu jedete tu dráhu testera, pokud se to, ať už se to naučíte jakkoliv, tak stejně v té realitě jdete zjišťovat, jak funguje tenhle tým, jak tady přesně dělají testy, jak tady přesně reportujou chybu, jaká je kultura tady toho v té firmě. A vy se vlastně učíte být ten manuální tester. A s tím programováním jako téměř nepohnete. Takže ona to je spíš taková jako odbočka a zbrzdění té kariéry za mě. Takhle, pokud si jste jistý, že chcete programovat a máte na to vlohy, talent, vyloženě vám to jako jde, zkusili jste si tady třeba lidské kurzy, hrozně vás to nadchlo,
tak bych radila, abyste spíš se zaměřili na tu dráhu programátora jako takovýho a začali jako programátor. Pokud o sobě máte nějaké pochybnosti, nejste si úplně jistý, jestli to bude stačit na vývojáře, že byste třeba chtěli spíš programovat něco jednoduššího, pak to můžete vzít přes tu kariéru testera a začít automatizovanýma testama. Ale pozor, jak jsem říkala, i ty automatizované testy jsou věda. Ale já si myslím, že půjdeme směrem toho, že ty automaty budou mít nějakýho manažera, nějakýho team leadera, který bude zodpovědný za architekturu, bude vám dělat code review a vy vlastně v těch začátcích s automatama můžete psát jenom vnitřky těch testů, jenom ty jednotlivý kroky. Když to vysvětlím na automatizovaném testováním přes frontend, tak vy byste vlastně řekli teste, programe, klikni na tlačítko login. Programe, napiš do políčka jméno Lucie. Jo, vy byste jako programovali ty vnitřky a postupně byste nabalovali znalosti, ty návrhové vzory, abyste třeba byli schopní pak napsat vy sami test a abyste byli schopní se dostat až na tu pozici toho automation testera. Budu tomu říkat architekt třeba. Jo, jakože by se vlastně k tomu programování vůbec třeba rok, dva vůbec jako nedostali. Ne, dostali, ale jako by psali by opravdu ten jednoduchoučkej kód. Jo, a že to možná ani není moc programování, víš? Jako... Je to kódování. No. Myslím si, že tohle vlastně zvládne jako každý, komu vysvětlíš základy programování, ale dá se na tom začít. Je to taková safe pozice za mě, jakože bez stresu, mám nad sebou nějaký dozor, mám někoho, kdo mi ten test napíše a já tam třeba potom přidám jenom jiný testovací data nebo mi nadefinuje page objekty, což je návrhový vzor a já s tím nějakým způsobem pracuju. Dá se jít jakoby po menších krůčcích a vlastně neřešit tu architekturu, neřešit to, jestli mi to nespadne na hlavu, protože za to by byl zodpovědný někdo jiný. Mhm. Jo, takže to podle tebe není teda, jako já si myslím to stejné, jakože to je hrozně dlouhá odbočka, než by se k tomu člověk dostal vůbec k nějakému programování a že by ho to vlastně celou dobu vůbec jako nebavilo a jestli by u toho vůbec potom to programování třeba jako vydržel, aby to potom s tím neseklo jako úplně. Je to možný a jako začít automaty, jsme si teď řekli, že to vlastně skoro ani nemusí být programování. Pokud by byla správná konstelace v té firmě a měla z toho odborníka, ono to velmi často chybí, jo, bacha na to. Takže teoreticky ty automaty za mě jsou asi nejjednodušší. Potom se říká, a já si to taky myslím, je to můj názor, že je jednodušší programovat frontend a pak je vývojář jako takovej a za mě backendista. Mm-hmm. Takhle jsou ty úrovně, takže vlastně hodně se i říká, rozmyslete si, co chcete dělat, jestli vás vůbec ten frontend baví. Mně ne, já jsem backendista, já jsem frontend vždycky nesnášela, nemám úplně... To stejně, no. Takže rozmyslete si, co chcete dělat. Hodně se teď tlačí na full stacky, to znamená, abyste uměli ten frontend i backend. Za mě to jako není potřeba. Ano, je to poptávaný, ale uživíte se i jako frontendák, i jako backendák. Takže není nutný, protože zase frontend má tady nějakou bublinu toho, co má umět. Backend má větší bublinu za mě tady toho, co má umět. A jako míchat to dohromady a učit se tohle. Já jsem zastánce specializace, abyste se prostě zaměřili na to, co chcete dělat a v tom jste byli opravdu dobrý a ne se snažit jako všecko šíleně doširoka obsáhnout, protože potom to za mě máte tady třeba špičkovýho backendistu a tady máte fullstacka, jo? Zase teďkon paušalizuju, můžou být dva strašně skvělí lidi, ale jejich míň. Většinou to bývá dobrý backendista a fullstack prostě bývá níž. A většinou ten fullstack stejně tíhne k backendu nebo k frontendu, ta jeho stránka je silnější, jedna nebo druhá. Je to tak a hlavně ono, už jenom to, když máš jako začít, vůbec nevíš, jako kdyby nic, jako kdyby o IT, a rozhodneš se full stack, to musí být hrozně zahlcující, naučit se tolik technologií, jako já bych to nedala, jo. Takže jsem se naučila v jednom jazyce jako programovat. Ne, jako, přijde mě to hrozně moc, jako pro člověka, který jako začíná. Takže paní, no, dopověz, promiň.
Teoreticky si myslím, že asi obě dvě bychom o sobě mohli tvrdit, že jsme full stack, ale ten backend je tady a ten frontend je možná takhle pod úrovní toho obrazu. Jo, jako umím šáhnout do frontendu, vím, co to je HTML, vím, co je to, co teoreticky jsem schopná udělat i stránku na tom frontendu, ale já prostě nechci. Hele, s ChatGPT udělám tu stránku. Jako. To je fakt. Ale otázka je, jak to potom bude fungovat jako dlouhodobě, když bych tam potom chtěla něco přidat, jo? To zase se tím úplně nejsem jistá. Každopádně, já jsem ještě chtěla jenom dodat, u toho, jak jsme se bavili u té vstupní pozice, že mně se třeba stalo, když já jsem dělala to manuální testování v té první firmě a chtěla jsem se naučit, jako kdyby přejít na to automatizované testování, i když v té firmě tam byly automatizované testy, byl tam tým, spíše zaměřený na performance, oni nedovolili přejít z těch manuálních do automatizovaných. A vím, že setkala jsem se i s více lidmi, kterým se to stalo, jako kdyby ve firmě, že jim ta firma jako nedovolila jako přejít, že i když měli ty lidi jako zájem, přejít z manuálního na automatizované. Takže jako taky jako pozor na to, že to neznamená, že když ten člověk nebo když nastoupíte do té firmy jako manuální tester, že se dostanete přes automatizované k programování. Jako ta firma to nemusí vůbec jako kdyby uskutečnit. Ale dneska to jde hodně opačným směrem. Dneska z tebe jako ideálně toho automation testera, když to přeženu, tak by ho z tebe nejradši vymlátili, aby jsi byla automation tester. Dneska to jde hodně, hodně opačným směrem. Dneska ta automatizace je hodně poptávaná. Ale zase, to IT je tak široký, že určitě existují i firmy, kde by vás k tomu automatizovanému testování nepustili. A bacha, ono se i donedávna, teď se to asi mění, ale donedávna se stávalo to, že vy jste si našli pozici automation testera, dostali se dokonce plat automation testera, ale vy jste dělali jenom manuální testy, protože na automatizaci nebyl čas, takže vlastně to je to, co říkáš, jo? Ve finále se k tomu nemusíte ani dostat. Jaké předpoklady, vlastnosti, motivace by měl mít kandidát na testera? Teda budeme mluvit o tom manuálního, u toho manuálního testera. A tohle jsem se připravila, vydrž. Vemu si tahák. Dobře, najdi stránku. Vemu si tahák. Já jsem se na to připravila, protože ona to je součást teďkon certifikace. Že já jsem si vypsala, co říká testerská certifikace o tom, jaký bys měla mít vlastnosti jako tester. Ono to je testerská certifikace, to myslíš i CTQB, nebo to je... Jo. K tomu se ještě dostaneme, nebojte, jenom já, ať vím teďka. Dobrý, děkuji. Že jako testeři, abyste byli dobrý testeři, tak byste měli být důkladní, pečlivý a zvídavý. S důrazem na detail. Někdy se říká perfekcionismus. To je ošemetné, já perfekcionismem trpím, a je to taková až úchylka skoro. Je potřeba ten perfekcionismus sice umět využít, ale zároveň ho umět i zkrotit a zvládat. Jo, nemůžete testovat něco, co by člověk otestoval za 4 hodiny, tak vy s tím nemůžete strávit 4 dny, protože se snažíte, aby to bylo perfektní a abyste otestovali úplně všechno, což stejně ani nejde. Tak, měli byste mít schopnost pracovat metodicky, měli byste mít analytické myšlení, to je velmi důležitý, na to se zapomíná, alespoň špetka analytického myšlení je potřeba. Pak se někdy říká teda selský rozum, což já nemám ráda, a raději to nahradím oficiálním termínem kritické myšlení, a měla byste být kreativní pro tvůrčí, protože vy budete vymýšlet ty testy. Potom byste měli mít dobré komunikační dovednosti a měli byste umět aktivně naslouchat, měli byste být schopní týmoví hráči, což se dá shrnout jako dobrý soft skills. A měli byste mít znalost domény, ve které ta aplikace je. A já bych k tomu přidala, že byste měli mít dobrý úsudek, protože pokud ho máte špatný a opačný než drtivá většina lidí, tak to, že budete dle vašeho subjektivního názoru zakládat chyby, se kterýma nikdo nesouhlasí, tak nebude dělat úplně dobrotu. Určitě byste měli být i taktní a diplomatický, což souvisí s tím oznamování těch chyb, tak abyste to dokázali říct dobře. Tak to jsou asi takové nejčastější vlastnosti, které se říkají. Já bych k tomu přidala, že třeba mám velmi dobré zkušenosti s tím, pokud přijde absolvent průmyslové školy, který se po té škole v těch 18, 19, 20 na to vykašlal, tak mi teď třeba přišel jeden po 20 letech od maturity s tím, že by se vlastně do toho IT chtěl dostat. A já s tím mám strašně dobrou zkušenost. Já na těch lidech vidím, že
že to tam je. Že tam je to technický, já nevím, vztah, chápání, myšlení. Oni tím kurzem opravdu jako proplujou. Je to třeba hrozně dobře vidět na někom, kdo s tím o to IT třeba jako nezavadil, a nebo k tomu úplně nemá moc ty sklony, tak jsou pak vidět obrovský rozdíly na tom kurzu, protože někdo se mě tam snaží jako hrozně pochopit a šrotuje mu to v té hlavě a kouká na mě. A je tam jako hrozně na sílu to je třeba. Někdo to tak má, ale jako že to pochopí třeba později, nebo že mu to trvá. A tady ty lidi prostě jenom řeknou, máte nějaký dotazy, je to jasný. A oni na mě furt jenom kejvou, jakože jo, pohoda, běž dál, jako co řešíš, co by na tom bylo nepochopitelného. To se pak ty lidi na tom kurzu můžou i maličko štvát navzájem, že tyhle lidi opravdu tím jako hodně rychle proplujou. Pokud jste třeba na supportácký pozici, tak takový absolventi velmi, velmi rychle mizí. My jsme v tom IT trošku švihlí. Takže ono občas ty firmy tím, že je někdo IT support, tak už to jakoby počítají jako praxi. Ono je to třeba dobrý v tom, že oni viděli spoustu chyb a mají nějakou představu o tom, jaký chyby v té aplikaci můžou být. Jako něco tam je, co si berou do toho testování, ale já nevím, no, mně to přijde takový zvláštní. Ale tak supportáci teda mizejí taky velmi rychle po kurzu. IT rekruiteři velmi často mají různé znalosti a jsou takový napůl ITáci. No a co se týče motivace, hlavně nepeněžní motivace, protože na začátku ten plat stejně nebude vysoký, musí vás to bavit. Musí vás bavit IT, musíte být technický, aspoň maličko. Musíte být kámoši s počítačem, kámoši s aplikacema. Jak jsi vyjmenovával na začátku ty pozice, nebo ty, omlouvám se, ty dovednosti, jako je analytické a podobně. Já vždycky totiž mám problém si pod tím něco představit. Myslím, že bys tam měla nějaké příklady, protože oni tam třeba nemají uvedené nějaké příklady na té testerské, protože to je takový hrozně, jakože to píšou všude, ale člověk si fakt jako neví, co si pod tím má představit. Tak mohla bys třeba uvést třeba jakýkoliv příklad, nemusí být to testování třeba z reálu. Jo, jestli mě rozumíš. Já bych možná si tady udělala reklamu. Ne, zkuste se podívat, jestli vás zajímá testing, zkuste se podívat na můj web, tam najdete odkaz na e-book a v tom e-booku máte udělaný test, abyste si představili, co to znamená hledat chyby a jaký ty chyby můžou vlastně být. A jedna z nich je, že vlastně ta chyba je analytická, že ten analytik to jakoby blbě navrh, tam mám formulář, zkuste si to, tam jsou i analytické chyby, takže tam pochopíte, co to znamená. Ale je to jakoby chyba v návrhu, že vlastně přemýšlíš i nad tím, proč ta aplikace po mně chce, abych nejdřív udělal tohle a pak udělal tamhle to, proč to není v obráceně, teď by to dávalo větší smysl. A zároveň to analytické myšlení je potom potřeba. I když najdeš chybu, tak to neznamená, že máš tam chybu, věš si to opravit, ale ty bys měla udělat analýzu té chyby, kdy ta chyba nastává, dochází k ní vždy, nebo k ní dochází jenom pouze, pokud zadám takovýhle a takovýhle hodnoty. Takže to asi jsem doufám vysvětlila, na co je potřeba to analytické myšlení. Já jsem si napsala ten tvůj test, že to dáme potom do odkazu pod videa, ať si to teda vyzkoušíte, to je vždycky nejlepší. Jo, pokud něco takového je, tak si to vyzkoušet a díky tomu testu tedy můžou tedy diváci jako zjistit, jestli to testování, jestli by je to bavilo. Jo. Jo, super, tak jo, tak to dáme do odkazu. To, co tam není napsaný, tak je třeba i cit pro grafiku. Jo, že poznáš, že na tom monitoru, na té grafice aplikace je něco uskočeného, je něco nějak jako jinak, takže ty bys měla mít i cit pro grafiku. A ještě jednu věc jsem chtěla říct, kterou jsem teď zapomněla. No mě tam třeba chyběla, víš, co mě tam chybělo? Nebo jsem to přeslechla? Jako nějaká ochota se učit, jakože neustále se sebe vzdělávat, protože to je v IT hrozně důležitý. A teďka nevím, jestli to tam bylo. Ne, nebylo, to jsem ještě neřekla. Možná bude lepší, když řeknu, podívejte se i na můj blog, když už se budete na ten test. A tam mám články o předpokladech a o očekáváních versus realitě v IT. Tam najdete všecko to, na co jsem teď zapomněla. Ty jsi mluvila teďka hlavně o měkkých dovednostech. Takže je tam je vůbec jako potřeba, aby uměl něco ten člověk, který jako jde na toho manuálního testera, teďka myslím potřeba jako kdyby nějaký znalosti
Znalosti, ne dovednosti, ale znalosti. Tak jestli by tam měl něco ten člověk umět, když se hlásí na manuálního testera, předpokládáme u člověka, který zatím v IT nebyl. Spousta lidí si myslí, že stačí znalost testování. Já si myslím, že to dneska nestačí. Díky tomu, že je přetlak na tom trhu, jakoby spousta lidí chce do IT a ta poptávka zas tak vysoká není, tak vám rozhodně nestačí jenom to, že se naučíte, přečtete si něco o testování softwaru. Je k tomu potřeba minimálně ještě umět webové služby, restový APIčko a třeba Postmana nebo Soap UI. A za mě, tak já mám postavený ten základní a minimální kurz, za mě je to ještě SQLko, databáze. Jo, s tím SQLkem souhlasím. Za mě minimum. Pokud bychom se měli bavit, co bude vaší výhodou, tak určitě to bude, pokud jste si vyzkoušeli programování a jste na tom pohovoru schopný říct, že jako automatizace fakt ne, to programování mi nic neříká, nebo jestli tam budete mít ochotu k tomu, že jo, vyzkoušel jsem to, chápu to, jde mi to, mohlo by to jít směrem automatizace, pokud mě podpoříte. Potom jsou určitě výhodou třeba i Git a Linux, ale já to nedávám, já to třeba v tom kurzu nemám, protože to není na každý pozici a to jsou zase věci, které se dají doučit ve chvíli, kdy na té pozici budou potřeba. Takže ono se to dá třeba i měnit podle toho, jestli jdete do firmy, která vyžaduje Linux, ale vy ho nemáte, ale stejně vás pozvali na pohovor, tak v tom mezičase si prostě najdu základní Linux příkazy a naučím se. Nebo se podívám, co je to Git, koukala jsem, že Lucka na to má taky na YouTube zdarma kurz. A těch kurzů je jako spousta, jo? Otázka je, jak moc jsou kvalitní a co všecko vás naučí. Git je poměrně obrovská taky disciplína. Tam toho je strašná spousta, ale zase jako tester, pokud neděláte vyloženě automatizaci, tak jako tester potřebujete třeba pár příkazů. Ne za stolik, neděláte s Gitem většinou takový psí kusy, jako pak můžou dělat vývojáři. Spíš třeba, co ještě může zaujmout, je to HTML, CSS, abyste se naučili, věděli, co to znamená, abyste věděli o tom, že v prohlížeči jsou nástroje pro vývojáře, na to se taky hodně zaměřujete, neradím Daniel Pánek, u něj třeba najdete nějaký videa. Tady k tomu, takovýhle věci, jako to množství těch informací, nebo to, co se můžete naučit, je široký, ale zase bacha, abyste se nezahltili. Já opravdu už ty kurzy dělám 7 let a to, co stačí, je znát testování, SQLko, webové služby. To SQLko zejména dělá velmi dobrý dojem. Budete z něj zkoušený na pohovoru, takže se na to připravte, že jako tu vaši znalost musíte taky dokázat, ale má to dobrý ohlas. A to programování taky, takže já i doporučuji teďkon, aby se prostě mrkli na ulucky třeba na základy Pythonu, aby se prostě mrkli a věděli tu odpověď, jako je to pro mě, není to pro mě. S tím SQL, ano, to mě taky jako zkoušeli, s tím jsem se taky jako setkala, že mě tam dali na papírech nějaký tabulky, já jsem tam měla do těch papírů napsat, právě jak bych je třeba propojila ty dvě tabulky a jak bych tam něco z těch dvou tabulek jako našla. Takže vím, že jsem se s tím setkala u toho, s tím SQL, takže jako jo. Ale zase na tu stranu to taky jako není nějak jako, že komplikované se naučit základy. Teďka myslím jako fakt vyhledávání, prosím? To by se zdivila. Hele, samozřejmě, že jakmile mám první část kurzu a tam je insert, update, delete, jo, to je easy. A pak začneš select, začneš podmínky, easy. A jakmile do toho zamotáš group by a joiny, tak už to začíná být jako komplikovanější. Ale i když ten člověk to třeba nepochopí úplně plně, tak furt bude znát oproti některé části svých kolegů víc než ty kolegové. Já si myslím, že pořád ještě najdeme, bude to minorita. Minoritu testerů v IT, který doteď tu databázi prostě jako třeba odmítají otevřít, nebo ji umějí otevřít, ale vlastně jako neumějí napsat moc příkaz. Většinou ty testeři, a bohužel to tak někdo i školí, že jako je napsaný příkaz, on vám ho jenom jako vysvětlí a ty testeři mají nějaký Word nebo cokoliv s příkazama a mají je předpřipravený a kopírujou je. Jo? A mají příkaz, vyhledej mi uživatele Lucie. A oni se ho skopírujou a přepíšou, vyhledej mi Jana. Ale moc třeba jako nerozumějí celému tomu příkazu a kdyby tam potřebovali něco změnit, tak třeba moc nevědí. To za mě není úplně jako dobrý způsob, jak to dělat.
A já jsem to taky takhle měla ze začátku, když jsem byla v té první firmě. Tam jsem se dostala jenom jako, že prostě tehdy to nebyly potřeba žádný takovýhle technický znalosti. Tam spíš šlo o ty soft skills, to tehdy stačilo. Pojď nám říct, jak ses dostala možná. To je taky zajímavý. To bylo ještě v rámci vysoké školy, bylo to kolem roku 2012, myslím. Já jsem si hledala jakože brigádu, protože mám vystudovaný pajdák, a speciální pedagogiku, surdopedii a logopedii. Surdopedie je výchova vzdělání neslyšících, protože mě bavil hrozně znakový jazyk a tak jsem šla studovat tady tohleto. Předtím jsem studovala jazykovědu, český jazyk a literaturu, protože mě bavilo číst. Ale prostě takhle lidi jako prostě jdou studovat na vysokou školu, že jo? Dělají to, co je baví a moc jako nepřemýšlí často jako nad tím, nebo já jsem to tak měla, je co budoucnost, jako jestli vůbec v těch jestli s tím vůbec jako najdu práci. A to jsem se začala uvědomovat až na ty vysoké škole, že jako většina lidí, no. Já jsem se začala teda hledat jako brigádu a kamarád mi říkal, že ve firmě, kde pracuje, tak hledají manuální testy, tak já jsem se optala, jako, že co to je a co bych jako dělala a on, že tehdy to byla, myslím, stovka na hodinu, tak říkám, to je dobrý. Tak jsem to zkusila, to byla jako brigáda a tehdy se mě na tom pohovoru ta paní ptala, protože to byla banka, takže vím, že se mě ptala na nějaký pojmy právě z bankovnictví a to já jsem si jako připravila, jako to jsem věděla. A takže hlavně o tomhle tom jsme se bavili. A potom se mě ptala na nějaký základ, jako něco s počítačem, jestli jsem zkoušela někdy se nainstalovat operační systém. A říkám, tak možná jako s přítelem, jako, jako mě moc jako nenapadala ta jako souvislost, ale nějak jsme se ani, ne, co si vzpomínám, jsme se nějak, ani jak moc jako nebavili o tom testování jako, a už vůbec ne o nějakých dalších technických dovednostech. Protože tehdy, jako, tehdy těch lidí, co testoval, prostě bylo hrozně jako, málo, takže ta firma si ty lidi jako kdyby nějak jako, zaškolila. Já jsem se dozvěděla všechno až v té firmě jako, o testování. Takže Promiň. pak jako ten pohovor jako byla, byla to jako brigáda, takže jako dobře placená a já jsem jako ze začátku, jako, když jsem nastoupila, tak jsem se jako bála, že zjistí, že vůbec nic nevím. že neumím jako pomalu, prostě, že, ráda, že tak jsem ráda, že zapnu počítač, něco na webu najdu a takhle. A jako prostě nějaký základ jsem samozřejmě měla, jako nějakou práci s Wordem a takhle. Studovala jsem na vysoké škole, že jo? Takže jsem prostě psala bakalářku, musela psát, že jo? Takže prostě nějaký základní dovednosti jsem měla. Ale jako nebylo to prostě nic jako kdyby s programováním, nic s testováním. Ale nějak jako jsem to prostě zvládla a v té firmě jsem se prostě všechno jako naučila. Oni to nějak prostě do toho nás nějak jako hodili, já jsem se ptala těch kolegů a potom jako, že nějaký ježišmarja, to je furt vyhledávat něco v té databázi, dej mě ten příkaz, protože mě se to nechtělo vytřebat, že třeba ty smlouvy, tak já bych si to číslo smlouvy nemusela, omlouvám se, bych tu smlouvu nemusela vytvářet sama, tak bylo lepší si to vyhledávat v databázi. Tak já jsem ten první příkaz jako prvně jsem řekla a někomu, ať mi ten příkaz dá, a vždycky jsem tam měnila jenom to číslo. Takže jsem věděla, že tam stačí změnit tohleto. Ale pak jsem si říkala, že by bylo fajn jako vědět, jak vůbec to SQL jako funguje, abych se mohla třeba další příkazy psát sama, protože SQL je jazyk databázy a díky tomu vy si můžete vyhledávat v těch tabulkách různé informace. Databázy si můžete představit jako prostě velkou hromadu tabulek, které jsou mezi sebou propojené a díky SQL vy můžete vyhledávat informace nejenom z jedné tabulky, ale z více tabulek najednou. No a tak jsem se to prostě řekla, nebo tak jsem řekla jednomu kolegovi, aby mě to naučil, tak mi to začal jako vysvětlovat. Já nevím, co jsou nějaké třeba jako primární klíče, jak funguje to vyhledávání. Já jsem se vůbec ani neučila, jako jak vytvářet tabulky, ale učila jsem se jenom, jak vyhledávat v těch tabulkách. A hlavně hnedka ze startu i to joinování, protože málo kdy se ti stalo, že vyhledáváš jenom v jedné tabulce, takže tam to joinování bylo hnedka zapotřebí ze startu. Takže jsem se to naučila prostě takhle nějak, jakože prostě za pochodu, že jsem se ptala. A pak, až abych se to usnadnila, tak jsem si říkala, že bych se naučila, abych totiž já ty smlouvy nemusela, jakože třeba někdy jsme museli ty smlouvy psát, prostě někdy to prostě bylo zapotřebí. Tak jako kolega jsem udělala nějaký skript jako na to. A říkám, to je super, tak já to tak chci taky umět. Tak jsem se začala učit Javu, no tak to nevyšlo. A tak jsem to jako vzdala, a pak jsem to jako zkusila jako znovu a naučila jsem se právě jako Python. Takže to bylo prostě nějak jako, že cesta, že jsem se to učila prostě nějak jako všechno za pochodu. Prostě abych si usnadnila, vždycky to šlo jenom o to, abych si tu práci jako usnadnila, protože jsem na to byla líná. A prostě o tom to jako kolikrát je, jako jo, prostě programátoři jsou často jako prostě hrozně líní a tak dělají takovýhle věci, aby si tu práci jako usnadnili. A tak používají různé nástroje, díky kterým si tu práci můžou usnadnit. A víš, jaký je rozdíl mezi klikačem a testerem?
Já si to jako, jako představuju tak, jakože tak jako náhodně asi bude jako klikat a nepřemýšlet vůbec nad tím. No, zase, každý na to má svůj názor, nebo pro každého ten pojem znamená něco jiného. Bohužel někdo to bere jako hanlivé označení, jakože pomalu urážku, a někdo to tak opravdu myslí a používá, že jako tester rovná se klikač, ale za mě to tak není. Já toho klikače a takový brigády tady dřív byly, takže ty vlastně ses dostala ještě jako na dobrou práci, protože tam z tebe toho testra šli dělat. Ale jinak to funguje tak, že opravdu vezmou studenty, brigádníky, lidi úplně mimo IT a přesně vůbec nic o testování nevědí. Ty naženou do firmy, do open spaceu, oni mají připravený testy a ty testy jim dají provádět. Od toho je to slovo klikač, protože ten člověk vlastně nic nevymýšlí. Já si z toho dělám jako srandu, že nemusí používat mozek, protože tam ty kroky přesně jsou jako napsaný, co má dělat. Klikni, napiš, zadej, ověř. Všecko tam je jako doslovně napsaný. A jediný, co on musí udělat, že když najde chybu, tak zareportuje tu chybu. Tak to, na to by měl dostat nějaké školení, byť to taky občas jako neprobíhá. Tohle je za mě klikač. A někdo to teď používá jako hanlivě, že tím myslí všechny testry, ale to si myslím, že je jako špatný označení, protože to slovo klikač vzniklo tady z toho, že ty jenom děláš test, který jsi vlastně ani nenapsala a nemusíš teda opravdu jako myslet. Kdežto ten tester, to už je za mě tester, ten, kdo vytváří ty testy, tak vlastně u toho musel myslet, jak ten test napsat, co vlastně otestovat a tak dále a tak dále. Tak to jsem ještě... V případě jsem byla na začátku klikač. To jako bývá většina lidí i dneska. Jo, jako za mě je dobrý start jako klikač, že ta firma tě nechá svým způsobem v klidu, že tě jenom nechá testovat tu aplikaci, ty se s ní seznámíš a až se s ní seznámíš, tak ono, dřív se tomu říkalo test designer, jo, tak začneš teprve psát ty testy, protože zároveň tím klikáním i nasaješ, jak se ty testy píšou, jaká tam je nějaká kultura, zvyky a... Za mě to je jako jednodušší, než když ti hnedka první den v práci řeknou, napiš tady test. Dobře. Když tu vůbec neznáš tu doménu, tu aplikaci, jasně. No, určitě. My jsme se bavili o nějakých znalostech, dovednostech u toho testera, co třeba věk. Protože to se hodně lidí ptá, protože ty tam máš určitě taky na tom kurzu, určitě tam máš jako starší lidi, že jo? Je to starší, nemyslím teďka 30 let, ale já teďka starší myslím. Ono se to točí vždycky, kolik vám je, tak podle toho berete starší, že jo? Takže starší beru aspoň takhle tak 40, jako jo? Další nepopulární téma. Já v těch svých, v tom svém článku na ty předpoklady, na to upozorňuju. Myslím si, že ta hranice je někde okolo 45 let, 40-45, kdy už teda upozorňuji, že to nemusí být úplně lehký do toho IT se dostat. Vyjmenovávám tam ty předpoklady. Dobrý předpoklad jsem zapomněla ještě říct je třeba, že jste amatérsky testovali v práci nějakou vaší aplikaci, anebo že jste se amatérsky podíleli na vývoji nějaký aplikace. Teď mi zrovna psala paní přes 50, že je, jestli má šanci, ale že dělala hodně se SAPem a že s vývojem nějakým způsobem spolupracovala na vývoji nějaký aplikace. Tak za mě tohle je zní poměrně silně. Já jsem jí říkala, ať si přečte ten článek těch předpokladů a na konci tam právě mám, čím víc předpokladů vy u sebe identifikujete, čím líp se vám povede ten test v tom e-booku, ten logický test, čím víc vidíte, že máte předpokladů, tím větší máte šanci. Jestli nemáte jako skoro nic z toho a je vám 50, tak ty lidi vyloženě jako odrazují od toho kurzu. Jestli to tam jako není, tak si myslím, že by to... byly svým způsobem zbytečně vyhozený peníze a že by se do toho IT nedostali. Takže bohužel, byť je to zakázaný, tak všichni asi víme, že nejen v IT existuje věková diskriminace, existují předsudky a stereotypy ohledně starších lidí,
Já jsem se teďko nedávno o tom bavila s kamarádkou rekruterkou a ona říká, já mám jako lidi 55 plus, programátoři mají třeba taky už problém se dostat, ať už na HPP nebo jako OSVČ na projekt. Prostě jsou tam předsudky, že tyhle lidi už se neučí nic novýho, že jsou takový jako zkostnatělí, chybí jim nějaká flexibilita, adaptabilita. Bohužel ty předsudky tady jsou, takže to nebudeme lhát, že ne. Musíte mít opravdu velkou motivaci chtít a musí vás to IT bavit. Ta motivace je z vás poznat na tom pohovoru. Dobrý HRista to pozná, nejde to moc dobře nějak nahrát, nafejkovat. Takže čím větší je vaše odhodlání, čím víc předpokladů identifikujete, tím by to mohlo být jednodušší. Ale bohužel teď je velký přetlak na tom trhu. Jako určitě starší lidi mají zase další výhody. Je otázka, jestli se o tom přesvědčí, nebo jestli o tom dokážeme přesvědčit ty firmy, protože spousta lidí, kteří se věnují juniorům, teď nějakým způsobem se snaží jako v tom veřejném prostoru otevírat to téma. Máme tady juniory, máme tady career switchers. Oni mají určitý vlastnosti, které se nám v tom IT hodí. Oni dokážou třeba nakopnout ten tým, rozmluvit, jak jsem říkala. Mají ty dovednosti, které třeba nám v IT častěji chybí. Tak je otázka, jestli tohle téma dokážeme dostatečně dobře otevřít a jako přinést na stůl. Honza Javorek z Junior Guru to dělá. Petr Glaser z Nauč mě IT se tady to snaží promovat. Takový ty menší figurky, bych řekla, na trhu se tady o to snaží. Moc nevím, jak tohle téma otevírají nějaký větší akademie, ale ty jsou taky v kontaktu určitě se spoustou firem a snaží se. Nikdo oficiálně jsem nikde neviděla, že by měl někdo nějaký limit na absolvování kurzu, pokud teda nepočítám třeba těch 55, že tam někdo má, což už je za mě jako hodně. To už si myslím, že by tam muselo být jako hodně moc předpokladů, aby to mohlo klapnout, ale už je to za mě hodně rizikový. A já teďkon pravděpodobně to věkový omezení nastavím třeba na 45, protože si prostě myslím, že to je asi taková hranice. Nejvíc nás je, teď jsem četla, že nejvíc ajťáků je mezi 25 a 34 lety, největší procento zastoupení, takže já už jsem taky dávno za Zenitem. Ale je potřeba si říct, že tohle tady prostě v tuhle chvíli je a ne, že byste se do toho IT teda nemohli dostat, ale ještě jednou zopakuju, je potřeba velká motivace a odhodlání a čas a předpoklady. Co si o tom myslíš, Luci, ty? Jaký máš ty názor tady na to? Tam třeba hraje roli i to, jak ten člověk jakože zapadne do toho týmu. Tam ten věk, i když ten člověk bude mít třeba jako vysokou motivaci, tak třeba a bude v hrozně moc mladém týmu, mají třeba do hrozně mladého týmu, že tam by třeba nemuselo tady tohleto fungovat. Víš, třeba jakože jinak mluví lidi, kterým je 25 a jinak kterým je 50. Víš, že tam by to třeba nemuselo klapnout. Nebo i to, že budeš mít třeba nadřízeného, který je o 20 let mladší než ty. Jo? Mě třeba na začátku dělalo problém, když byl nadřízený jenom o pár let mladší a třeba 20 let. Já mám popravdě asi jenom jednu, já se teda neptám úplně na věk těch svých absolventů, se přiznám, takže to často typuju, ale jedný jsem se opravdu šla zeptat a k 50 jí bylo, když absolvovala kurz u mě a našla si práci a velmi si té práce váží, protože jako moc dobře věděla, že se jí ty lidi neozývají, že tenkrát byla ještě jako lepší doba, takže se jí neozývali, nezvali jí na pohovor. Byla moc ráda, že jí pozvali tady v té firmě na pohovor a fakt si toho jako váží, že tu šanci dostala. Vím, že jsem tam měla další lidi, kterým bylo víc jak 45 let a prostě přišli za mnou, hele, ne. Sice jsem byl třeba na pohovoru, ale prostě si mě do té firmy nevzali. Takže vím, že ta úspěšnost po, já bych řekla, 45 je jako horší. A někde mezi těma 40 a 45 se to ještě nechá, jak říkám, musí tam být ten zápal hodně těch předpokladů. Ale obecně, čím mladší seš, tím jednodušší to pravděpodobně do toho IT bude, protože na ten věk se koukáme. A teďkon jsem měla třeba studenta, peďáku, bakaláře,
A ten si našel tu práci jako okamžitě a hlavně si mohl vybírat, takže fakt je tam vidět ten rozdíl, jo, že byl na spoustě pohovorů a nakonec si teda vybral téma nebo oblast, obor, který ho jako zajímá. Že ten měl úplně otevřený možnosti oproti lidem, kterým je třeba 35+, a tak zase, jakoby to byli absolventi zrovna stejného kurzu, tak absolventka 35+ hledala skoro půl roku, no, 5 měsíců asi. To ještě dobrý, bych řekla, ne? Jako za mě má talent v motivaci, odhodlání, jako měla tam spoustu těch prvků, takže já jsem čekala, že to bude rychlejší. Ale zrovna bylo asi špatný období, no. A kolik jsi říkala, že jí bylo? 35+. To ještě není tak moc. Ale našla teda, už je teda... No, našla, ťukáme, je šťastně, už nastoupila. Tam je problém v tom, že ty lidi hrozně dlouho čekají, než si myslí, že jsou vůbec jako připraveni na ten pohovor. A pak to proto trvá kolikrát jako díl, že podle mě málo kdy se stává, že jdou lidi jako na pohovor, kteří tam ještě nemají co dělat. Spíš podle mě bývá ten opačný problém. Nebo se pletu? Zrovna, když se jako přepneme do programování, tak si myslím, že tou spoustou rozličných kurzů a způsobů studia a občas ty lidi narazejí na lektory, materiály, který je hrozně rychle naučen něco vytvořit, třeba nějakou stránku frontend. Já jsem teď měla třeba absolventku a ta současně studovala React. Ale když jsme došli na kurzu webových služeb jako k post, put, get a delete a říkám, jako víš, co to znamená, učili tě to na tom kurzu, protože já jsem si jako zjišťovala, co vlastně jí učej. Tak ona říká, no, něco tam voláme, nějaký apíčko, něco, furt mi to nejde, ale vlastně nám k tomu jako neřekli nějak jako teorii HTTP metody, HTTP stavový kódy, jo, 200, OK a podobně. Tak to vlastně jako tam vysvětlený nebylo. Takže já mám pocit, že spousta těch kurzů je tlačená jako honem rychle, pojďme toho člověka naučit, že něco umí, což je jako dobrý prvek, ono je to motivační, ale je důležitý, abys tomu člověku taky řekla, že hele, tohle není všechno a teď bys měl pokračovat tím. A teď jsem ti tady ukázal tadyhle kous, třeba git, jo. Teď jsem ti tady ukázal kousíček gitu, ale jako ten git je takhle obrovský, jo. Ty umíš jenom základ. A spousta, já jsem třeba viděla kurz, který prostě git a skončil. A ani tam nebylo řečeno, že je to základ, ani tam nebylo řečeno, že tam je něco jiného. A já jsem si říkala, tyjo, tak jestli teď ale ten člověk půjde na pohovor. A teď si tam ještě jako napíše ne základy gitu, ale git. A teď jo, se ho začnou na tom pohovoru ptát. Tak on bude hrozně překvapený ten člověk, ale že jako není git master, ale že fakt zná jako základy. A ještě úplně teda nebyly dobře ty základy, bohužel. Ještě tam byly jako chyby v tom kurzu, takže já si myslím, že se to asi možná děje, hele. Že občas ty lidi, a oni za to ani nemůžou, jo, podle mě. Oni prostě si někde něco našli, pustili, naučili a mysleli si, že dobrý. Já to jako chápu, pak to chápu. No a na tom pohovoru třeba pak až zjistí, že ne, nedobrý, ty jako umíš prostě úplně hrozně málo, nemáš to třeba mezi sebou nějak propojený. Ta absolventka byla na jednom nebo dvou pohovorech na frontend a zatím teda jakože ne, aspoň teda má nějak naznačeno, co třeba. Ono je to dobrý, když na ten pohovor jdeš. A pokud poznáš teda dobrý lidi, protože my moc neumíme v České republice dávat feedback, takže musí ta firma chtít, ten pohovorující musí chtít, tak oni jsou pak schopní ti dát feedback třeba, co se máš doučit. Jo? I třeba proaktivně se zeptat, na co se mám zaměřit, co se mám doučit, a ten pohovor tě vlastně může posunout dál tímhle způsobem. To a co je to vůbec jako APIK, protože lidi, jakože, nebo třeba diváci, jakože neví, jak to, co si mají jako představit, tak vždycky vysvětlu, že API je něco jako kdyby poslíček, díky kterému může ten frontend, backend komunikovat. Že když zmáčkete nějaký tlačítko na frontendu, prostě na nějaký webový stránce, abyste věděli, co je frontend, to je to, co nějak jako hezky jako vypadá, kde klikáte, tedy tisknete nějaké tlačítko, které vám umožní třeba zobrazit všechny uživatele, tak se pošle nějaký request, tady v tomto případě get request na backend, tady tenhle ten request požadavek nějakým způsobem zpracuje ho nejčastěji tak, že si vytáhne informace z databáze a zpátky vám je pomocí API pošle.
Takže tohle to je API. A tahle ta znalost, o tom mluvila i Lucka, jako ze startu se právě hodí znát testerům. Aspoň nějaké základy API, jak tady tohle to funguje, jaké jsou metody. Protože k tomu třeba můžete využít Postman, který si předtím, myslím, že i zmiňovala. Takže to by bylo API. Potom, co se týká, když vám nějaká firma nebo nějaká společnost jako nabízí, že vás naučí jako programovat za 2-3 měsíce a že vy se najdete práci, tak tam už by měl být ten první ukazatel, že to ne, jako jo, tady za 2-3 měsíce, když se budeš jako učit třeba, většinou to totiž oni bývá tak, pokud to není nějaký intenzivní bootcamp, tak většinou to bývá tak, že ty lidi se učí kolem, já nevím, hodinu, maximálně 2 denně a to si jako nemyslím, že je za 2-3 měsíce jako možné, takže... To jsem tě chtěla doplnit, protože ano, máš intenzivní bootcampy a tam si myslím, že to opravdu, teď bohužel teda skončil Green Fox. Když za mnou někdo přišel, zeptal se mě, co si myslíš o Green Fox, tak jsem mu prostě řekla ty své výhrady ve stylu dej si tady na to pozor, ale běž, protože za mě to byl kvalitní akademie a byť tam třeba měli něco, s čím jsem v obsahu, s čím jsem třeba jako nesouhlasila, nebo mi to nedávalo úplně smysl, tak celkově to za mě opravdu bylo, že to z tebe toho programátora udělá. Už nevím, nakolik to bylo na 4 měsíce, každý den 8 hodin, něco takového. To byla škola, no. To bylo opravdu jako velmi, velmi intenzivní a jeden absolvent tím prošel, podělil se se mnou o tu cestu, že mi vlastně vždycky v průběhu psal, jak to jde a byl prostě nadšený, no, jakože je šťastný programátor dneska. Takže to mě mrzí, ten Green Fox. Ale jsou tady i takovýhle varianty velmi intenzivních kurzů, kde ale opravdu se musíte vzdát víceméně vašeho osobního života skoro, protože se učíte, pak máte třeba ještě nějaký úkoly, ono to zasahuje částečně i maličko možná do víkendu, pokud jste to třeba nějak nestihli. Takže ano, když se tak trochu vzdáte osobního života a zamakáte, tak jste schopný se stát i za několik měsíců programátorem. Pokud by to mělo být hodinu jako denně, tak to je prostě na deal, no. Jo, ještě vím, co jsem chtěla, jako kdyby tu druhou věc. Tedy jako jak je náročné získat. Asi už jsme se teda shodli, že čím ten člověk je starší, tak ta náročnost asi bude těžší získat tu první práci v IT jako manuální tester. Ale celkově, jak je to teďka, jak je to náročné? Velmi. Když bychom teďka opominuli ten věk, jako... Velmi. Já to myslím asi jednoduše. Ty časy, které tady popisovala Lucka, jak se Lucka dostala do IT jako tester, tak ty jsou dávno pryč. Jenomže bohužel, ITáci si to ještě pamatujou, A ti, kdo se netočí kolem kurzů, tak to ani nemůžou vědět, protože když otevřete, zadáte si IT kurz a začnou na vás vyskakovat reklamy na sociálních sítích, tak ty reklamy jsou právě dost agresivní, dost zavádějící a ono asi jako definice reklamy je, že to je manipulace, že jo. Takže vy si přečtete, teďkon mám jednu oblíbenou, kterou teda opravdu tam mě dráždí strašně moc a to je: kdo chce do IT, místo si vždy najde. Za mě to není pravda. Možná se mnou někdo bude nesouhlasit, ale za mě to není pravda. Mohli bychom tady jako polemizovat, co znamená chtít a chtít a že je teda proto něco potřeba udělat. Myslím si, že musí být poměrně dotčený lidi, kteří se do IT snaží dostat, už právě třeba několik měsíců jako ta moje absolventka a teď na ní vyskočí tato reklama, jakože Mně to přijde pomalu jako seš úplně neschopná, že jsi se ještě to místo nenašla, teď to je takhle easy. Jo, ty reklamy bohužel působí stylem, že v IT jsou neuvěřitelné peníze. Občas vám někdo z IT, protože někde to je pravda, ale rozhodně ne všude, takže občas vám třeba vaši IT kamarádi ještě řeknou, že to je flákárna, tam vůbec nic nemusíš dělat, sedíš, výborný peníze. No a do toho teda ty reklamy působí i tím stylem, že IT na tebe čeká s otevřenou náručí, jak to, že tam ještě nejseš, jenom tady náš kurzík, hele, a všichni tě budou chtít. Já bych právě chtěla říct, možná to stáhnu i na tu Green Fox Academy, trošku tě odbočím, promiň, od toho testingu, ale já myslím, že ta Green Fox to jako potvrzuje a ukazuje. Green Fox Academy, když jste si otevřeli, tak tam měli takhle lištu s partnerama. Moc ikonek, moc partnerů. Oni dokonce vám garantovali nějakým způsobem práci,
že vám ji najdou. A já jsem se už vlastně někdy na konci roku 2022, ale ten problém začal 2022 jako pro všechny ostatní juniory, o tom budu pak mluvit, tak v roce 2022 už začaly mít problémy a začaly být nespokojení studenti, kteří sice prošli tou akademií, naučili se, dokonce tam na konci složili i nějaký test, aby teda ta garance práce tam nějak jako byla, nebo nevím, nečetla jsem ty podmínky. Ale prostě pointa je ta, že ty lidi seděli 3 měsíce na lavičce, protože se upsali Green Fox a Green Fox je nebylo schopný nikam dostat. Protože firmy ztratily zájem o juniory, to je jako opadla velmi ta poptávka, to je jedna stránka věci. A myslím si, to je zase můj osobní názor, že zároveň ty firmy začaly mít přetlak těch juniorních CVček, takže proč oni by za to Green Fox nebo komukoliv jinému měli platit, když oni si toho člověka dokážou najít sami, anebo se jim ten absolvent Green Fox ozve sám, ale jako nastoupí, až se teda vyváže u Green Foxu. A co jsem tak četla, tak si myslím, že i tohle je součást toho, proč Green Fox tak náhle ukončil činnost, protože pravděpodobně ten business model byl postavený i tady na tom a to se prostě nedělo poslední roky a byl s tím čím dál tím větší problém. Mám to potvrzený z několika různých jako zdrojů, takže vím, že opravdu tohle se dělo, že ty lidi byli pak velmi naštvaný, protože teď si dokončila kurz, že ho chceš to jít aplikovat a 3 měsíce sedíš, najdeš si tu práci sama, ale musíš ty 3 měsíce čekat, než se jako tady vyvážeš. Tak na tom bych asi ilustrovala, jak velký problém to je. V tom testingu je to o fous horší, protože tam ještě funguje to, co jsi říkala ty, že spousta lidí se třeba učí programovat, ale přijde jim lepší začít jako tester. Takže tam máš spoustu lidí, který třeba zjistili, že programování úplně pro mě není, nebo nevím, jestli to programování pro mě bude, chci do IT teď hned. Tak testing. Pak máš třeba datový analytiky nebo kurzy na různý jiný pozice, který mám pocit zase z toho, co čtu, vnímám, vidím na různých fórech nebo na LinkedInu, tak třeba datový analytici taky velmi často spadnou k tomu, že půjdu na testing. A do toho máš spoustu kurzů na testing jako takových. Takže já bych řekla, že na téhle pozici je teď teda asi největší přetlak. Jako na manuálním testování. A to automatizované? Tam je to menší, ale tam zase, jako co já zase vím od těch rekruterů, se kterýma se bavím, nebo mi občas i pošlou nějaký poptávky, tak tam je poptávka typu hledáme 6 automation testerů, minimální praxe s automatizací 2 roky a ovládají tenhle jazyk a tenhle nástroj. Což jako skoro nikdo v té republice ani neumí. Jo. Takže oni ty požadavky jsou vždycky v těch inzerátech maličko přehnaný a ta firma se spokojí jako s míň. To je prostě popis ideálního kandidáta, jaký ta firma přála, ale jako i když si otevřete inzeráty, což teda doporučuji, udělejte si průzkum inzerátu. Udělejte si průzkum toho, co je v těch inzerátech poptáváno. V drtivé většině tam najdete automatizaci, klidu, dostávají se lidi i bez automatizace, to je prostě dneska bohužel taková součást a stačí opravdu třeba zájem o tu automatizaci, základy programování, už to vám pomáhá. Ten můj kurz základy a automatizace je hrozně jednoduchý, je to no-code automatizace a já jenom chci ukázat těm účastníkům, jako co to znamená, jo? Dát položit jim nějaký teoretický a praktický základy. A byť z toho nevylezete jako automation tester, tak vím, že na pohovorech to ty firmy zajímá, že a co jste dělali na tom kurzu a jak to probíhalo, že jako je to nějaký plus, takže opravdu tady to se bere jako plus a pak projdete. No ale abych se vrátila k tomu průzkumu, takže udělejte si průzkum pozic, zejména pokud nejste třeba úplně od nějakého velkého města, kde jsou IT centra, jako je Praha, Brno, Ostrava, v Plzni taky jsou nějaké pozice, tak po Hradec a podobně. Pokud nejste úplně blízko takhle velkého města, tak si udělejte průzkum, jestli v té vaší oblasti vůbec něco je. Já mám teď absolventku mezi Pískem a Českýma Budějovicema, jakoby u Šumavy, a zjistila, že tam to vlastně moc v okolí není. Takže se zjistěte si vlastně, jak na tomto vaše okolí vůbec je.
Zjistěte si požadavky těch firem, třeba i v tom vašem okolí. A jaká je ta poptávka, no? Budete se muset asi smířit i s tím, že třeba budete i dojíždět. No, o tom jsem se taky chtěla jako teda pobavit, jestli je vůbec teda možné pracovat z domu. Jo, prosím tě, velmi špatná motivace, respektive vy všichni. Velmi špatná motivace je, a spousta lidí s tím na ten kurz a do IT jde, že já chci pracovat vzdáleně. To nemůže být vaše jediná motivace, jo? A je to špatná motivace. Sice ano, za covidu jsme byli schopní dělat full remote, já sama jsem dělala full remote a do toho jsem zaškolovala juniorního testera. Volali jsme si spolu, šlo to. Za mě to jde, jo. Já jsem jako zastánce remote, ale bohužel ve firmách tomu tak úplně není, takže většina firem vyžaduje 1, 2, někdo i 3 dny v ofisu a zbytek teda může být doma. Málo která firma vám dá třeba 1 den v ofisu na startu, protože oni vás budou chtít, aby proběhlo zaškolení, abyste se prostě zžili s tím týmem. Takže na začátku můžete na ten home office téměř zapomenout, se i dá říct. Jo, zase je to různý, ale v drtivý většině případů téměř zapomeňte na to, že byste měli full remote nebo 1 den v ofisu od začátku. A ten home office za mě přichází až jako odměna, až s časem a s tím, jak se zaučíte a tak. Takže velmi špatná motivace, moc s tím nepočítejte a pokud to opravdu nějakým způsobem potřebujete mít třeba už od začátku takhle nastavený, tak musíte být upřímný na tom pohovoru a upřímně to říct, ne že pak jako přijdete po měsíci a řeknete, já chci prostě být 4 dny doma, no tak to vám asi neklapne, takže komunikovat to od začátku. Některé firmy jsou takový, řekněme, progresivnější a je to možný, ale je jich zase málo. Ty jsi mluvila o tom průzkumu, že si mají diváci udělat průzkum, co se mám naučit. Tak asi tam teda bude pro mě nějaké to testování, že bych se měla naučit, to manuální testování. Tak kde se to mám učit? Jak mám začít? Jaké mám možnosti? Tak pokud chcete možnost zdarma, tak je to samozřejmě samostudium. Tam bych asi začala knihou. Já s oblibou doporučuji přes 20 let starou knihu Testování softwaru od Rona Petna, jestli znáš. Já myslím, že ji mám možná i v knihovně. Předívá se jí testerská bible, takže to je výborný začátek. Já i spoustu definic jakoby učím tady z té knížky a vysvětluju. Ta knížka je velmi dobře napsaná i v angličtině, když tak doporučuji druhou edici. I v angličtině je velmi dobře čitelná, velmi dobře napsaná. Nemusíte ji číst úplně celou, protože ona už je opravdu přes 20 let zastaralá, takže potom už se dostanete k tématům, který nejsou, zejména nějaká automatizace, to už je zastaralý, ale je tam. Proč je testing důležitý, jak vzniknul, je to psaný jako pohádka a jednoduchou angličtinou, jaký jsou nějaký základní typy testů nebo rozdělení testování, jak napsat test case, aby jsme byli odbornější, jak napsat test case, jak udělat bug report. Tyhle všechny základní věci tam jsou a byla to vlastně nějaká předloha pro to, jak ten můj kurz je koncipovaný, byť už je to 20 let starý, takže samozřejmě potřeba to jako aktualizovat. Takže to určitě vřele doporučuji. Pokud bychom zůstali u toho samostudia, tak určitě a zdarma, tak YouTube, spousta článků, spousta podcastů. Máš třeba nějaký podcast oblíbený, to se teďka podcasty tak frčí světem? Tak. Jako co by sloužilo k tomu samostudiu? Asi ne, protože jako jsou třeba podcasty čistě o testování, ale vlastně tam to jako není vysvětlovaný, že by ses jako podle toho mohla učit. Teďko nedávno na LinkedInu někdo sdílel seznam jako podcastů česky, ale za mě to jsou fakt jako podcasty, že nejdřív něco musíš umět a pak jako tam začneš třeba chápat, o čem se tam ty lidi mluví a baví. To najdete, když tak u mě na profilu jsem to přesdílela.
Takže No. píšu LinkedIn. Já když ťukám něco na klávesnici, tak se nedivte, asi píšu odkazy, jakože, nebo co mám dát potom po to video. Víš, takže, aby ses nedivila. Tak. Tak. No, bacha na ty zdroje zdarma, už jsme se tady bavili, jaký jsou ty rizika, někdy tam jsou vyloženě jako zavádějící nebo nepravdivý a mylný informace, někdy je to podaný jako, že tohle je všecko, ale ve finále toho je jako daleko víc. Takže bacha na ty zdroje zdarma, spousta z těch zdrojů nejde vůbec do hloubky té dané problematiky, daného tématu, je to takový hrozně povrchní, je to za mě pomalu natočený během jako 5 minut a bez přípravy, takže na materiály zdarma pozor. Materiál zdarma, který bych možná vyzdvihla, je Nauč mě IT, kde je zdarma kurz na testera, je to teda jako napsaný lekce a odkazy na různé zdroje zdarma, prostě zdarma se takhle sami můžete naučit, takže to bych asi vyzdvihla, byť máme třeba rozdílný názory s týmem Nauč mě IT a mým, ale za mě je to jako dobrý materiál. Jak moc to bude pochopitelný, musíte posoudit vy sami. Já jsem si to tak jako v rychlosti prošla, co tam je, a jako zdroj informací je to prostě výborný. Tak, když se přesuneme k tomu, že už teda za to budete muset něco zaplatit, tak jsou to kurzy typu Udemy. Dneska neudělám tu chybu a neodsoudím všechny kurzy Udemy, ale musím vás Proč už varovat. se ti někdo ozval ohledně toho? Ano, ano, dostala jsem za to čočku, že Od jsem si koho? Mohla říct, že někdo jako neznámej. Ale já jsem minule v podcastu právě s Honzou Javorkem jako hrozně zhejtila Udemy Já kurzy. jsem to slyšela, no. Když to Já slyšela, jsem s tím docela jako souhlasila, ale no, tak ne. Samozřejmě jsem byla zase absolutistická a existují i dobré kurzy na Udemy za rozumné peníze, akorát je strašně těžký je najít, takže si udělejte opravdu velmi dobrý průzkum. Nespolíhejte se na to, že kurz má 40-50 tisíc studentů a má 4,6 hvězdičky, protože takový kurz jsem absolvovala já a byl to naprostý odpad, co nemá existovat a ten lektor nemá učit. Takže bacha na to. My už jsme tady mluvili o tom junior guru, zkuste se klidně poptat na junior guru, co tam kdo absolvoval, co si o tom myslí. No, zkuste se zeptat. On je hrozný problém v tom, že já jako seniornější člověk si nepůjdu prostě pouštět základní jako kurzy, jo? Nebudu si číst už nějaký nově vznikající základní knížky o testování. Já už čtu jako jiný témata, já už jsem prostě někde jinde. Takže já se třeba nepůjdu podívat na kurz a nebudu vám ho hodnotit jako z mýho pohledu, jestli je dobrý. Ono totiž tady je hrozně velký riziko toho, že vy jako junioři vlastně neumíte ten kurz ani ohodnotit. Jo? To je stejně, jako jsem vyprávěla třeba ten git, tak vy až na pohovoru zjistíte, že to vlastně nebylo dobře, nebo až Bůh ví, kdy zjistíte, že to nebylo dobře, ale už jste tam dávno dali jako 5 hvězdiček a výborný nejlepší kurz na světě, protože jste jako junioři nedokázali poznat, že ten člověk píše prasácký kód, nepoužívá best practice, říká vám špatný nebo zavádějící informace. To jste v tu chvíli nevěděli, vám se to prostě zdálo super, chápu. Naprosto. Takže Udemy, prý tam existují dobrý kurzy. Já jsem měla jednu absolventku, která tam absolvovala nějaký kurz s testováním a byla z něj poměrně nadšená, ale šla si to teda pak ještě jako ověřit na fyzický kurz. Takže určitě se tam dá něco najít a připravit se za poměrně drobný peníze. No, no pak... a máš nějaký třeba tip, jak poznat nějaký dobrý kurz na to? Ale všichni píšou a říkají, jako, že musíš udělat průzkum. Pak jako průzkum třeba ještě na Stack Overflow, najít někde nějaký jako názory mimo to Udemy. Ono se tam dá rozkliknout i kdo dal jenom jednu hvězdičku a přečíst si třeba ty komentáře, tak jako velmi často tam najdeš špatná angličtina. To jako mě úplně to za mě třeba jako není ten problém, ale tady u toho kurzu, já když jsem se pak zpětně koukala, tak tady u toho kurzu prostě v tu dobu, co jsem ten kurz kupovala, tak tam jako ty jedny hvězdičky byly daný za úplně irrelevantní jako věci a nikdo tam prostě nenapsal, že ten člověk by rozhodně neměl učit lidi programovat a vůbec programovat třeba jako by to neměl dělat.
Nebo by se to měl teda jako jít od začátku naučit on sám a ne to učit jiný lidi. To prostě není poznat, jo? Pokud ty si koupíš kurz, který tě zároveň učí programovat a v životě jsi to nedělala, tak to fakt neumíš poznat jako junior. Takže na to budeme pozor. Teď ještě furt vymýšlím nějaký levnější varianty, než je kurz nebo akademie. Určitě jsou to různý webináře a nějaký ukázky. Existuje i spousta ukázek od lektorů, akademií, jako zdarma o tom, co je to testing. To jste se ale pravděpodobně asi dost dozvěděli už tady dneska pod nás dvou. Takže to už asi moc víc nenajdete. No a pak teda docházíme k té dražší variantě a to jsou kurzy jako takový. Ani tady vás bohužel nepotěšíme, protože moc dobře víme, že kvalita kurzů není úplně dobrá. A zase vám ani neřekneme, jak to jako poznáte, ten dobrý kurz, protože no to taky nejde poznat. Ne, mrkněte, zase se odkážu na svůj blog, jak si vybrat IT kurz. Snažím se to tam nějak popisovat, jsem ve střetu zájmu, ale snažím se nějak vás navíst, jak si vybrat správně IT kurz. Asi se s Luckou shodnem, že to celý ve finále hodně stojí, nebo z větší části stojí na tom lektorovi. Já jsem až doteď třeba nemyslela, že je to tak zlý, jako to, co teď čtem, ale jako dostávají se k nám recenze, reference, že lektor přijde a neví, co na té hodině má dělat a zjišťuje to na té hodině, protože to prostě nevymyslel ten kurz a koncept on. A nebo že ty lidi teda absolutně jako neumějí vysvětlovat, nebo že ten lektor je tak možná o kapitolu přede mnou, někteří jsou i o kapitolu za mnou, že to jako ty někteří šikovnější junioři, kteří se ještě učí třeba jinde, takže to jako poznají na tom lektorovi. Tak když jsem ten článek, jak si vybrat kurz, psala, tak jsem teda netušila, že to může být až takhle moc strašný a ještě teda takhle jako i častý. To mě teď hodně, hodně překvapuje. Možná bych řekla ještě jednu věc. Tuhle myšlenku jsem začala formovat včera. Luci, doufám, že mi s ní trošku pomůžeš. No, povídej. Já totiž vidím požadavky ze strany těch uchazečů, A ty požadavky nejčastěji jsou, jako tenhle čas se mi nehodí toho vašeho kurzu. Já bych potřebovala začínat díl, takže velká poptávka po večerních kurzech a potom ještě víkendových kurzech. Počkej, já bych potřebovala začát díl, jo, později, jo, ty jsi správně. Já třeba začínám ve tři později, promiň. Já třeba začínám ve tři a spousta lidí prostě řekne, no to já, ale nemůžu se připojit. A já ho mám ten kurz 4-hodinový bloky, takže od 3 do 7. A oni, že by chtěli jako deal, tak já jsem to vyzkoušela, jednou jsme to měli od 5 do 9, jako ty lidi nebyli v kondici, já jsem byla v kondici. Za prvý je to jako dlouhý kus, já to vím moc dobře, ale za druhý, čím díl ho dáš, tím je to jako horší. To už mám prostě vypozorovaný, zkoušela jsem to v různý časy. Já ten požadavek ze strany lidí chápu, naprosto ho chápu. Máte prostě rodinu, máte děti, máte práci. Já chápu, že vy máte tyhle požadavky. Ale chtěla bych teď vznést jako zamyšlení a to je, že lidi si představují, že mají dobrého lektora, který umí vysvětlovat tak, aby to veřejnost pochopila, což je skill, je to opravdu skill, který je k tomu nutný a je strašně těžký, když jste v něčem 10 a víc let a najednou se máte vrátit úplně na začátek a vysvětlovat to někomu, kdo to v životě neslyšel, je těžký a je to skill, je potřeba si to dobře vždycky promyslet, jak to vysvětlím. Takže vy chcete kvalitního lektora a zároveň vy chcete ale IT experta, aby ten člověk vám v rámci toho kurzu nejenom vysvětlil, ale předal ty svoje zkušenosti a jakoby i tím zvyšoval tu vaší senioritu. Aby prostě už na vás přenesl nějaký best practices, zkušenosti, fuck-upy, který ho potkali, tak abyste už měli jako i tohle. Jo? Tak takhle já si představuji jako ideální kurz, který jde prostě do hloubky a je tam tohle všechno. No a myslíte si, že tenhle člověk bude chtít dělat o víkendu? Myslíte si, že tenhle člověk bude chtít dělat po nocích? Ano,
Najdou se takový, ale jakmile vyhledáte kurz, který je intenzivnější, to znamená, že není to jedno setkání ani dvě setkání, ale je to na několik týdnů nebo dokonce několik měsíců, dokážete si představit, že si vy sami osobně zabukujete na 3 měsíce třeba každou sobotu? Asi ne. Jo, takže je potřeba se trošku jako podívat na ty lektory, který chtěli mít work-life balance. Teď s holkama plánujeme nový kurz. A prostě chceme mít work-life balance, do toho se třeba staráte o děti a je potřeba se možná zamyslet teda i tady nad tím. A velmi často u těch akademií není, kdo je váš lektor. Tam já v tom článku radím, prozkoumejte si, kdo je váš lektor nebo lektoři. A pokud teda je to víkendový kurz, tak se dá předpokládat, že to nebude jeden lektor, ale několik lektorů, který se vám budou střídat. Tím se zase šance na to, že některý z nich nebo více z nich nemusí být úplně, úplně dobří. A já teda opravdu třeba odmítám víkendový kurzy. S tím souhlasím, ještě bych tam moc dodala, že kolikrát lidi očekávají, že když vyjmenuješ tyhle, co jsi vyjmenovala, ty vlastnosti toho člověka, tak kolikrát lidi jako očekávají, že ta cena bude ještě, já nevím, nějakých pár tisícovek. No, no, no. Proč by to člověk, který jako je expert v nějak, jako v tom oboru, ještě umí skvěle učit, tak on asi jako nebude dělat prostě za 200 jako na hodinu, když někde by mohl vydělávat 70-100 tisíc jako měsíčně. Jakože je i důležité jako uvědomit si tady tohleto. No, já bych prostě nejradši školila v normální pracovní době. Jo, to je jakoby můj, trošku mě to štve, že to nedělám, že to je prostě od těch 3 do 7, i když ještě se to nějakým způsobem nechá, protože třeba jsi schopna jít pak ještě na večeři po tom kurzu nebo cokoliv. A je také si potřeba uvědomit, že ten lektor by vlastně nemusel školit v tenhle čas, pokud by si zvolil, že se nebude zaměřovat na veřejnost, anebo se přeorientoval na firemní interní kurzy. Ty se prostě školejí normálně v pracovní době. Takže nad tímhle jsem se chtěla zamyslet. A pak jsem ještě se snažila vymyslet nějaký dobrý příklad, abych to ještě přiblížila těm lidem na něčím neajťáckým, nebo někom respektive. Napadli mě řemeslníci, že když chcete třeba dobrýho zedníka nebo jakýhokoliv řemeslníka, tak to je velký průšvih, aspoň co já vím. Velký průšvih. A ty fakt dobrý jsou zabukovaný na strašně dlouho dopředu, takže na ně musíte čekat. To se úplně u těch IT kurzů neděje, protože tam mi přijde, že ta poptávka je okamžitá. Teď jsem se rozhodl, teď chci ten kurz. Spousta lidí teda jako vyčkává nebo kouká, ale když už se někdo rozhodne, tak mi přijde, že jakmile nemáš vypsaný kurz, který startuje do 2 týdnů, tak jako půjdou radši někam jinam, aby ten kurz absolvovali jakoby co nejdřív. Takže mě to napadlo srovnat s těma řemeslníkama, že ty fakt dobrý jsou drahý, ale vyplatějí se, zároveň si na ně občas musíš i počkat. A ten řemeslník ti taky úplně nepůjde dělat jako po nocích nebo o víkendu a ty si na to musíš vzít dovolenou, jo? Když už se tohle stane. Takže jsem to asi chtěla srovnat s tímhle, aby si ty lidi uvědomili, že to není, nechci, aby to znělo nějak namyšleně z mý strany, ale je to vlastně normální. Když chcete fakt někoho dobrýho experta, tak to prostě funguje takhle. A nebo vám to ten člověk teda jakoby dá zaplatit, což už jsem taky někde viděla, že jsou třeba odstupňované ceny podle toho, jestli je to v normální pracovní dobu, nebo jestli je to jindy. A teď zase je ta otázka. A jste ochotný si připlatit za to? Protože ta cena u kurzů se řeší velmi, velmi. Takže položte si tu otázku, jako jste ochotný si za to připlatit. Třeba často říkají lidi, že 4 hodiny jsou moc. A já říkám, já vím, já to jako vidím, já se snažím to nějak odlehčit. Ale zase, pokud se budeme vídat teda po 2 hodinách, aby to bylo jako úplně v pohodě, a já teda se zaměřuju hodně na prezenční kurzy, i když je možný absolvovat i online, ale mě to baví víc, ty prezenční kurzy, takže já se s těma lidma ráda potkávám a zase říkám, ale když to nebudeme, se tady nesejdeme 6krát, ale sejdeme se tady 12krát,
a já sem budu muset jako dojíždět, což mi zabere nějaký čas, tak zase ten kurz bude muset být dražší. Takže proto je to takhle zhuštěný. A ve finále se snažím to jakoby hodně mít, držet tu cenu nízko, no. Teď ti to dává smysl, nebo jestli ti napadá jako, něco? Já tím na tím jako přemýšlím, já přemýšlím nad tím, jako abych odpověděla nejenom na to, jako, jak poznat ten dobrý kurz, ale i na to, abych ti odpověděla, tak já přemýšlím nad tím, jako jak já si vybírám, když si teďka kupuju nějaký kurzy. Tak já už většinou jdu podle toho, že si kupuju kurzy od člověka, kterého znám. Teďka nemyslím, že ho znám osobně, ale že ho znám třeba skrz YouTube, nebo že odebírám nějaký jeho newsletter. A že už ho odebírám nějakou dobu a že ten člověk mě poskytl už hrozně velkou hodnotu jako zadarmo. A když mě dal takovou hodnotu zadarmo a vím, že ten člověk jako asi už něco umí, když ho třeba zvou lidi třeba do jiných podcastů a podobně, tak ten člověk asi už poznal, že asi něco jako ví, tak od takových lidí já si pak jako kupuju kurzy. A samozřejmě, takový kurzy jako nejsou nejlevnější, jo? To jsou prostě kurzy, kdy mluvíme samozřejmě v rámci desítek tisíc, jako, jo? A to nemluvím vůbec jako o programování, se třeba koupila takhle na kurz od Aliho Abdala pro Content Creators. Já mám hrozně ráda, jestli ho znáš, Aliho. Je to takový youtuber na produktivitu, podnikání a podobně. On je fakt jako dobrá, jsem nějakou dobu sledovala, pak jsem přemýšlela, že bych chtěla na tady tohleto téma nějaký kurz a hned jsem si na něho vzpomněla, protože mě už toho dal tolik jako zadarmo, protože on jako kdyby praktikuje ten přístup, že prostě dává 99% zadarmo a 1% to prostě má placenýho. A on toho dělá fakt jako hrozně moc, co má jako zadarmo. A to takhle jako funguje ve světě jako úplně normálně. A tyhle ty lidi, co se týká toho času, nebo ve světě se to celkově řeší tak, že se ty kurzy často dělají asynchronně, že se dělají, že to je online kurz jako videokurs, jakože vytvořený hodně těch videí, plus že k tomu máš ten člověk, aby na to nebyl sám, protože nejhorší je, když ty nemáš žádnou zpětnou vazbu, že jo, hlavně třeba u toho programování, testování. Takže aby ten člověk jako nebyl sám, tak ty kurzy mají často k tomu nějakou podporu na Discordu, nějakou komunitu lidí, kde si ještě můžeš ty psát s těma ostatníma studentama. Protože ty často ty kurzy, jako aby se ti studenti potkávají, tak začínají třeba, já nevím, třeba jednou za měsíc, že jsou tam nějaký termíny, vždycky, aby to prostě začínali ti studenti jako spolu. A plus, že, co ještě dělají někteří, ti lektoři nebo ti prostě ti, co udělali ten kurz. Takže dávají třeba jednou za dva týdny nějaký koly, nějaký, víš, na otázky, když se ti lidi chtějí jako kdyby na něco jako kdyby zeptat, něco nechápou, tak mají možnost ještě tady tuhletu jakože přímo si promluvit s tím lektorem. Já jsem vlastně tohle vytáhla, protože teď opravdu se ke mně dostávají velmi, velmi špatný reference na kurzy, na kurzy testování a jako chtěla jsem to přinést jako zamyšlení, jako já nechci nutně říct, že kurz, který je o víkendu, bude špatný nebo bude mít špatný lektory, ale ta šance tam je a pokud se potká ještě firma, která se snaží na těch lektorech ušetřit, tak je to celkem recept jako na katastrofu, no, že někomu budete dávat málo, nabízet málo peněz ještě za školení o víkendu, tak může to být začínající lektor, který toho chce využít jako šanci prorazit, vyzkoušet si to lektorování, ale jako vidím tam prostě tohle riziko. Takže možná ještě zvažte taky trošku tohle, jestli byste se nemohli některým těm kurzům jako přizpůsobit časově. A nebo jak jsi říkala, ještě mě napadá, teda to vím, že právě v rámci Junior Guru, té komunity, že tam jsou probrány hodně ty kurzy těch velkých společností u nás. Takže vím, že tam jsou na to vždycky nějaký fóra a že tam píšou lidi. A já myslím, že i ty jsi tam byla tak hezky popsána. Jako, že teďka myslím, jako, že kladně, jako, že dobře, pozitivně, tak. Ale že tam... Prosím? Tam se dá mrknout na nějaký... Tam to je hodně probráno a pokud tam člověk jako něco nenajde, tak jako stačí napsat a tam to moderování těch lidí, tam prostě tam ta zpětná vazba, ta komunita tam fakt žije. Já jsem v několika komunitách, ale nikde to není tak živé a tak dobře probíhající, jako je tam, jak tam ty lidi dělají třeba nějaký pondělní session, tam prostě ti studenti, jako kdyby, nebo studenti, prostě ti, co tam jsou v té komunitě sami mezi sebou, takže se tam, že jo, scházejí a takhle. Takže ta komunita jako za, kolik to stojí? 200 měsíčně? Myslím, to má myslím, že jo. No, jako prostě to je, jako
hodnota, já ti dávat tolikrát násobek. Já jsem tam toho si odnesla tolik, že jsme se poznali, že? Tak já jsem si toho odnesla tolik a to jako pro mě primárně ta komunita není určena, ale ty lidi jsou tam samozřejmě, protože tam hledají třeba nějaký ty juniorní programátory, hledají tam, nebo lidi, které by mohli školit, hledají tam třeba podle mě i problémy, jaký mají ti, co se učí. Takže tyhle ti lektoři jsou tam a díky tomu já jsem si hodně odnesla. No, že tam toho je strašná spousta, jako víc, než jsem schopná konzumovat, takže já se smrknu třeba co novýho. Teďko, jak jsem se dozvěděla o té Green Fox, tak jsem si vlastně říkala, jestli to tam někdo neprobírá, takže našla jsem tam na to celý vlákno. Takže je tam toho, fakt to se nedá ani jako z mý strany jako stíhat. Takže já se tak vytáhnu to, co chci, nebo tam prodiskutujeme něco třeba s lektorama, to je taky super. Doporučujeme, no, už jsme to říkali. Každopádně, Luce, aby jsme se dostali zpět k tomu studiu, mě ještě napadl dotaz, co se hodně lidí ptají, asi nejenom tebe nebo nejenom mě u programování, ale i tebe u testování, že certifikáty. No, jestli jim pomůže, oni se ptají, že třeba, jestli nějaký ten certifikát pomůže získat práci. Jo, a pokud ano, tak jaký nebo jak? Jak? Jo, mě teď ještě napadlo vlastně jedna myšlenka. Pokud myslíte certifikát za kurz, tak jako ne všichni ví, jaká je kvalita kurzů v IT. Ale o některých kurzech se ví více a o některých kurzech se ví méně. Takže existují firmy, o kterých se třeba jako ví víc, že to je diplom za plavání, to znamená, vy jste si to na tom kurzu jako odseděli, třeba se tam ani pořádně nic jako nedozvíte, nenaučíte, tak takový certifikát má spíš menší hodnotu, ale ta znalost není jako stoprocentní zase, jo, v tom IT, že by jako všichni věděli, tahle firma je špatná. To se fakt jako neví, ale hodně se šušká v IT. A pak jsou certifikáty, které jste si nějakým způsobem museli třeba zasloužit, že už to není ten diplom za plavání, ale že jste tam měli třeba nějaký závěrečný projekt nebo zkoušku nebo něco, prostě jste něco museli vytvořit a nějak jste opravdu museli tím kurzem projít a za něco jste ten certifikát dostali, že jste teda něco dokázali, tak to je samozřejmě ta lepší varianta. A pokud bychom se měli bavit jako vyloženě o certifikacích, ne jako, že jste po kurzu dostali papír, ale certifikacích a certifikačních zkouškách, tak na to je v testování jediná certifikační autorita ISTQB, která má základní testerskou certifikaci, kterou byste byli schopni složit i před nástupem na pozici testera, i když se doporučuje, že ji máte udělat až s určitou praxí. Nepomůže vám to téměř vůbec, protože když si uděláte průzkum, tak zjistíte, že vůbec juniorní tester pozice tohle nevyžadují v drtivé většině. Pokud už je to tam zmíněno, tak je to zmíněno pouze jako výhoda, takže takové malé drobné plus. Byť paradoxně, až pak nastoupíte, tak spousta firem po vás bude vyžadovat složení téhle certifikace, ale ne pro ten vstup. Samozřejmě může to ukázat nějaký další vaše odhodlání, že jste se něco naučili a zamakali, máte tu motivaci a dokonce jste do toho investovali i peníze, ono to stojí necelý 4 000. To ano, rozhodně vám nebráním tu certifikaci složit. Teď prošla aktualizací, je za mě víc praktičtější, než byla, ale obecně v IT ty certifikace mají takovou horší pověst. Hodně globálně, řekla bych, že máme i jako lidi, kteří mají rádi certifikace, lidi, kteří nesnášejí certifikace a pak lidi, kterým je to úplně jedno nějakým způsobem. Zrovna ta testerská tím, že byla taková hodně zastaralá, tak má horší pověst. Zároveň bohužel ta certifikační zkouška, ten certifikační test je strašně, ale strašně slovíčkaření. A strašně moc oddrcení teorie je tam, sice tam praxe je, ale míň. Takže ta certifikace není vyžadovaná. Možná se to teď zlepší, protože opravdu se změnil maličko ten obsah. Tý certifikace je lepší za mě,
a shodla jsem se na tom teďkon zase s lidma z LinkedInu, ale bohužel už já jsem měla trošku naději, že by mohli upravit i ty testy, aby nebyly tak slovíčkaření. To fakt jako překvapí i zkušený testry, co se měli našprtat jako na spaměť, a to té certifikaci ubírá. A už se ke mně donáší, že to je furt to samý, ten test. A spíš ne, rozhodně to není nutnost. Jestli máte dlouhou chvíli, tak si tu certifikaci můžete udělat v podstatě i dopředu, protože jako spoustu mých absolventů kurzů si potom tu certifikaci fakt jako dodělává v té práci. A pomůže ti to aspoň jako kdyby v rámci toho, že se naučíš teda o tom testování, když si uděláš tuhle... Je třeba dobrý v tom, já spoustu těch věcí z té certifikace už, nebo takový ty fakt jako základy školím už na tom základním kurzu, pak mám ještě pokročilej kurz právě jakoby tady na tu certifikaci. Je to dobrý v tom, nebo ten účel té certifikace je třeba mimo jiné i sjednotit si slovník v rámci toho IT a v rámci test týmu, abyste věděli, že pro tohle je tenhle výraz a znamená to tohle. Protože velmi často třeba si jako přečteš psaní testovacích scénářů. Téměř nikde se nepoužívá test cases. Je možný, že v té firmě píšou jenom testovací scénáře, ale já bych spíš řekla, že občas je to test case a občas je to test, jako testovací scénář. Takže... Ale to je jako drobnost, já to v těch inzerátech to i celkem chápu, je to takový jako pochopitelnější slovíčko, nebo jak to říct, uchopitelnější možná třeba pro HR a podobně. Scénáři potom nějakých, jako je více těch test caseů, je to tak, jo, jestli to pamatuju. takže pomůže vám to určitě, naučíte se tam určitě další jakoby věci. Jsou tam i, je tam i praktická část, další testerské praktiky. Já třeba učím dvě z té certifikace na začátku. Tady k tomu přidávám víc nějaký další a nějaký další rozšíření. Je tam třeba rozdělení toho, co přesně a všecko je náplní testera a test manažera, protože třeba test manažera já osobně z těch kurzů jako vynechávám. Jako ano, trošku o něm mluvím, ale jako co je jeho náplň práce, nepotřebujete vědět. Nějak víc detailně na tom začátku. Pak jsou tam takový jako dost zbytečný kapitoly jako statický testování, což je jako důležitá věc vědět a dělat ho, ale tam je to tak moc, to bylo rozepsané teoreticky, že byl za mě nesmysl. Teď je ta kapitola velmi výrazně osekaná, takže jako zareagovali na tu kritiku. Pak je tam kapitola o nástrojích, kde byla jenom klasifikace nástrojů, ale jako třeba neřekli, a tohle je třeba Jira, aby si udělala nějaký jako pojítko, tak proč by měl tester umět klasifikovat nástroje, jsem v životě nepochopila, tak teď to taky osekali jako výraznějc. Takže to, co tam bylo horší, je za mě teď osekaný a zároveň ona je ještě certifikace Agile Tester, a kde se vlastně učíš o Agilu, jo, ty tři, co jsem říkala, Kanban, Scrum, XP, extrémní programování, tak oni to nějak jako zmeržovali částečně dohromady, takže i je to víc up to date tím, že tam zachytili víc tu agilní stránku, že fakt teďkon ten obsah je jako lepší. A ta firma nebo ta společnost má na stránkách nějaké materiály, podle kterých si ty lidi můžou učit? Bohužel ano. Ne, já si dělám srandu. Syllabus se tomu říká, ale bohužel v tom syllabu není jeden jediný obrázek. Takže je to, představ si to jako výpisky, který si spíš přečteš před tou certifikací, jakože opáčko, ale tady na to existují na YouTube kurzy. Když tak se zase na blogu najdete moje doporučení k certifikaci, ale já jsem ji dělala několik let zpět a teď je ten nový syllabus a na to jsem ještě nehledala zdroje, ale zkuste si ty lidi, na který tam odkazují, jestli nemají update na tu novou, takže teoreticky tě tím může províst někdo na YouTube povrchně, což ti ale tak nějak jako stačí asi, aspoň asi by to mohlo stačit. Pak jsou k tomu knížky vždycky k té certifikaci. Nevím, jestli už se stihly aktualizovat všechny ty největší nebo ty, co jsem tam třeba já předtím doporučovala. Takže jsou k tomu knížky, který ti vlastně ten syllabus, který má
měl asi 88 stránek, teď má asi 66 a ty knížky měly vždycky třeba 250 a víc stránek. Takže ten syllabus ti rozpracují, dají ti k tomu ty krásné obrázky a příklady, abys byla schopná to jako pochopit, co tím básník myslí tady tou větou pořádně. Takže jo, dá se k tomu koupit knížka a naučit se pomocí knížky jenom v angličtině. V češtině nic, myslím, doteď není. Mm-hmm. To je dobrý vědět. Jo, super. Protože já bych se taky jako pomocí odrážek a bez obrázků jako... No to je ve větách, ale je to strašně, myslím si, že je to strašně blbě pochopitelný. I pro mě některé pasáže byly jako těžko uchopitelný a potřebovala jsem vlastně to vysvětlení pomocí těch knížek. Tak, jak se vám líbil můj první rozhovor? Vím, že toho mám dost co zlepšovat a nezapomeňte, že za týden vyjde druhá část rozhovoru. V této části pak s Luckou podrobněji probereme pracovní trh a pohovor. A to je ode mě dneska všechno. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa.